punk, ty vole. Jo, já nemám na, já, no, nemám myšlení na to, tam zprodukovat dneska jiný tyjo, možná ještě potom nějakou heavinu bychom mohli dát, ale... Já to si k tomu mám dát, ty kokot. A tak ty nemáš nic z smrtohovnozdorný? Smrtohovnozdorný? Smrtohovnozdorný. To nevím, co má být smrtohovnozdorný, ale jako... Vím, vole, já tady projedu něco, vole. No, pojď, projď to, projď to. Doktor taky projížděl. Taky, no. Toho neprojel, vidíte, vole, jakož máš abstiak, ty vole. Ne, to ne, to v cejku. Nějaká hubená, ne? Kdo, co hubená? No, ještě tady ty nemám. Si bereš jisté věčko? Jo. Ty mi to budeš jako spotážovat? Tak 530, vole, bych mohl, no. Teď já ještě ne, já stále ještě čumím na úvodní obrazovku a čtu, že jsem v Platoonu s Bobo Bobanem. Super. Tak jedem doleva, jo? Teď, hele, a máš taky problém, myslím, že ti občas padá, někdo mi říkal, že to docela padá. Když skončí hra. Jo, no, když skončí hra, tak taky, přesně. Ano, ano, ale udělal mi to jenom při Stronghold, tak zatím, ne na publiku. Mě na publiku jednou, no. Až teď se to teprve načetlo. Kámo. Wow. Jedu. Per ho, ne? Koho? Já tam ještě nevidím, já teprve jedu. To je smutný příběh, ty vole. No, to je hrozně příjemný, jo. Co jí dělá, ty vole? Nevím, hlavně já mám první APčko, nechápu proč, ty vole. Byl asi tím, že jsi se načet do bitvy, až když... No, jasně. Co to je, Mixo? Jak je drzej, ne? Trošku. Ty... Jako vážně, kámo? Kdo ti fouknul? To je Mixo, jako vážně? Už jedu. Kudy byl věž? Kde je? Za tím barákem je. Dobrý, tak už je imim. A to ručko, zajeb ho. Ne, letělo do prdele. Svítím. Nějaká artina, je, on je baťák. Je, on je baťák. To je docela dost. Jo, jo, to víš, že po mně jde ten debílek, že jo, s artinou. To je debil. Ježíši Maria. Snad nejde mi, že jo. Ježíš, to je hova, to je hovado. To ručko tam projelo. Čumím. A netrefil. No, tak teď čekám a imím, jo? Jasný. Ahoj, ahoj, zdravím. Asi, proč je to 3-0? Protože vidím 0-3. A protože je druhá strana, že jo, prostě. Já mám nějakou, aha. Co to ručí? Tam projede. Jenom? No, tak mi to spadlo do pásu, víš. Do prdele. Jo, jo, střílí po mě ta artina, kamaráde. Ono vypne. Tady zkusím vyjet, vejš, jestli tam něco je. Počkej, vidíš, já vyjedu taky, abych tady však měl aim. Ahoj, děkuju moc všem. Jsem tady. Jo. A oni ti asi pojedou na prdel. Když to veze to... No hlídej mi prdel, to už je 1-2-6, tady za... Hledám tam to VZ, ale nevidím ho. Já to, no já jsem musel zhasnout. 2-7, no. On je nahoře baťák. Aimím tam, pojď píkni kamaráde. Víš, že tam na tebe bude chtít píknout? No už na mě bude chtít vysypat, no. A to čekám. Jo, jasně. Již pojeď ne s tím baťákem, ty vole. On nepojede, protože víš, že tam seš, jo. Ještě to jenom štípne, ty vole. Ale další. A už jede. Teď ho zajeme. No!
Sorry, netrefil. Bohužel. Dva zásobníky, Batchet Report za tenhle hraní. Tak, pokračovat. Tohle nebylo docela, tohle nebylo sympatický na začátek. Ne, no. Projebuju druhou stranu, ty vole, za 3 minuty. Nic, netrefil jsem vůbec nic v té bitvě. Je super, dobrý support. Jo. Se počítá, kurva. Seru na ní. Bohužel vůbec nic jsem netrefil. Ahoj. No, 3.15, myslím, že dobrý, na rozehřátí úplně jako easy. Jo, výborný, 15 damage, super vám. Třeba toho jsem měl vymazat, toho baťáka. Mě nezajímá. Jo, 15 damage je druhý damage, yes, OK. Tvoje minus 56 litrů, OK. Mu říkám zajebiště. Hraješ takovou drahou srandu. No, tak hlavně jsem netrefoval, kdybych aspoň trefoval, že jo? No, to je taky pravda. Tak pojď, tak druhá už bude lepší, já to cítím. No, určitě. A, to by mohlo. Doli, nesnáším doli. Kdy bude stream pomáhat začátečníkům? No, nevím, v nejbližší době, já si myslím, že jak příští týden určitě. Určitě příští týden. Ahoj, agro. Tak, jsme krásně v bitvě. Mám jen na maják, nahoru najedu určitě. Já asi nebudu mít nabito, než tam někdo píkne, co? Jako, já bych chtěl zkusit sem a tady něco nějaký nástřel, víš? Tak já jdu na maják teda. Dobře. Agro jak, tak co? Čau kumísku, ahoj. Jo, už je to venku. Nemám nabito. Nemám prostě nabitou, vole. Je to můj spot, tyba, co to ručko se tyba spotuje takhle. No, aspoň něco. Tam do někoho narazil. No. Čekej, já jdu tady do křovíčka. Když náhodou couváš, tak jo, jsem ti zaprdelý, jo, tak. Já to vidím, no. Ta desítka bude couvat. Ne, ono trefí s tím ručkem. Svítím. To znamená, že už je v tom křoví tady před náma. Tady v tom křoví už je. Jo. Stopro. No tak to je v prdeli, co to ručko dělá? Artina! No hele, máme tam 40. Další Artina! Co dělají ty dementi? Tvoje to ručko je blbec, ne? Malinko. No je zalezlej. A když vyjede spot, než ho nebo ne? Ty těžko, co? To je desítka bylo vidět. Kousek. Namir si to doleva. Pál. Já jsem chtěl pro jistotu. No vidíš pál, vole, já víš toho, vole. No tak měl 11, to je vole rána jistoty, já jsem nečekal, že dáš tolik do toho boku, když se trefí. Já jsem si říkal, ty vole, hele, no vidím, no ale já mám 10 sekund. A tam kámen, ty vole. Kámen zde, 7, 5, 4, 3, 2. To celým dřív, vole. A jako doděláme aspoň. Ale jako 541 i tak jako do pásu jenom? To je málo, ne? To sem padá? Ta konvice. Tak, ahoj, zdravíčko. Na ten stream už víš, koho vybereš, svítím, nebo zase jo. Dáš něco na Instač. Zase to budu vybírat z Instače. Já svítím, já jdu kousek od tebe. Jo.
To si dáme trošku hýta. To nevypadá dobře. Tady jsou tři, tady je moc. Jasně. Už po tobě? Jo, on nemá kam střílet, že jo, tak střílí se. I ten druhej. Jo, po mě taky vystřelili oba dva. Já jdu pomoct tamhle, vo. Kam? Svítím. Tamhle doleva. Svítím, no, ta 49 tam je, kamaráde. To měl poslat do toho chřoví, vo. Já bych chtěl odsad odjet. Zkusit to zhasnout a odjedu. To neodjedeš, s tou krabicí si myslím. Jedu. Jo, hle, zatím drandím. Tak uvidíme. Hele, drandím. Svítím. Já taky svítím. A mi zajímalo, kdo mě teďka spotuje. Já vím. Ta konvice? To si nemyslím, vole. Tamhle byla. Tamhle byl objekt 705, někde jsem viděl. Pojď, píkni mi tam. Nedrkej do mě! Jožušu Kriste, kamarade. No, takže si tě spotuje ten kretel. Kterej? Ty vole, jdi s tím hovnem do prdele. Ty vole. To nebaví tohleto, ty vole. Ahoj, dravíčko. Konvice si mě spotlo na pino, že jo? Jasně. Ta 705 tě zabila? Jo. Hele, pixel. Ty vole, ta Artina je for. 49 mě netrefila, ty blbečku. Jo, hele, standard Bčko, pro tebe se dojedu, kámo. Bojíš, že? Já po něm jedu. Zjedeme se rolneš. Jdi do hejzlu. Prýjú! No a ta 49, jo, on je za náma. Pojď, poprav to ještě, než na mě přilítne. Pojď, poprav to, ještě jednu ráno, pojď kámo, pojď. Resuscitace se, pojď, pojď mi. Tady to ti to opravuje takovou dobu, jo. Já tam nemám zebru posádku, abych pravdu řekl. 49 na jolistu. Pojď se, už! Yes! Dej si to účko, vole. A já mám tě v té Artina, to bylo jasné. A 692, nic moc. A tak to bylo na přední kolečko, on se nám zastavil, že jo. Piky pik, vole. Nazdár! Neví, koho si má vybrat, jestli tebe nema. No tak protože je bylo, jestli ty dlouho nabíjíš, jo. Pojď, to hovno, ať po mě skočí, pojď, to hovno, pojď. Škoda. Tak, já si jenom přečtu, co píšeme. Ahoj, ahoj, zdravíčko. Děkuju všem, co gratulovali, děkuju moc. Ahoj, ahoj. Na ten stream už víš, že už jsem odpovídal. Ahoj Majku, gratulace k Mimču. A děkuju Aitne, děkuju moc. A tak já jsem se co jako 4-7 docela slušný, si myslím. No já, výborný, super. Já výborný, super. Tak. Baví mě to hrát s těma debilma, dostaneš 4 krát od Artiny, ty vole. Zdravíčko. Do prdele, ty vole. Ahoj Majku, blahopřeju. Děkuju Tomé. Zdravím, tak koukám, že jste rozšířili rodinku, tak gratulace, hlavně ať je to zdravé. Děkuji Jiří. Čus, gratuluji hrdému otci, mamce a Mimču hodně zdraví a celé rodině spoustu klidných nocí. Děkuji Tomáši. Jmenuje dítě Boban, cože? Hede, byl ten frekus. Já ho zabanuju, vole. No, zabanuju ho. Ahoj Kuklosíku, ahoj, ahoj. Děkuju. Vemem Andyho, vole, ještě. Nevím. Já nevím, ptá jestli jdu hrát, vole.
Já už hraju na streamu, ty vole. To asi vylosoval za mapu. Prý tak malé už založit účet a expit něco od začátku. No, teď budu expit malou od začátku. Dík, trenky. Kumísku, když jsem to měl na tom, když jsem to dával tady na YouTube. Kam to jde spotnout? Asi na střed, ale tam pojede ta fiala v tom Sheridanovi. Jak je to holčička, no. Ahoj, Godfrey. Já zkusím asi se mnou. Já na něj nedám dělo. Dám. Bereme náhodně lidi do toho forestu, jo? Jak to vypadá? Já ti nerozumím. Blbne by tady zvuk, protože snad se rovnalo. Říkám, že po mně střílí to LTčko. On se tam spotne fo. Koukl si prosím až 666 korun. Tak pořádně to zapít, jinak nádech a výdech. Jo, kámo, víte co? Já, ono to zní divně, já jsem měl, že jo, při Daníka, když se rodil Daník, tak já jsem prostě Daníka nesil, protože jsem byl v zahraničí. Daník se narodil o několik dní dřív, takže prostě jsem ho, bohužel jsem ho prostě nestihl, Daníka. Ale teďka jsem si to náležitě užil se vším, od začátku až do konce, všechno v pohodě. A taky to jsem si říkal, jestli je to, taky to ve filmech, jak vidíte, některé věci jako dýchejte, blablabla. Tak ono to fakt prostě je, jako já prostě, že u Daníka jsem nebyl, takže prostě nevím a já jsem to měl to, ale fakt to bylo, prostě museli jsme společně dýchat jako pejsek, ona tam přišla ta sestra, dýchat jako pejsek, netlačit. Takže jsem tam se ženou dělal. Jako fakt jsem si ten porod jako náležitě užil a fakt, hele, kluci a pánové, myslím, že prostě před těma ženskýma musíme smeknout. Fakt musíme smeknout. To je neskutečný, co ty ženský prostě vydržej. Neskutečný. A Kukrosíko, děkuju moc za donate, děkuju. Použiju na dudlíky, jo? Na dudlíky? Jo, na dudlíky. Protože jsem zjistil, my máme, ale ona má tak malou hubičku, že oni jsou ještě jako menší se prodávají, jsme zjistili, takže musím ještě pořídit menší. Nevím, jestli se mi to chce hrát, když to vidím. Tak zatím to hrajeme, když to vidíme. A tak je to 3-4, jako... A to druhou stranu tak nějak máme. A teď jenom tady tá, no, až přijedou odsaď, no. Nejhorší je, že vole, ty jsi tam potom, já nevím, jestli jsi tam schovaný oproti tomu, až tamhle budou výjíždět zprava. Pojď mi. To je strašný knedlý koment. No, je to zábava, že jo, je to zábava. Oni mají gratuluju k malé, děkuju moc, děkuju všem. Jo, už po prvním dítěti jsem si... Jede na tebe nebo ne? Prdele, no jasný. Ty vole, než se otočím.
jenom. Ty vole, ještě jednu, tak pojď na dvojku, ty vole, to se nedá hrát, ty vole. Tak si vem něco, vole, zábavnějšího. Ale nějak ti hrozně blbne ten mikrofon, ale mi přijde. Ne, tady vole začne lagovat, to dělají ty sluchátka, víš? Moje začne jakoby lagovat i hra kvůli toho. Fakt? Už je to dobrý? Jo, teď jo, teď jo. Ale slyšel jsem taky to kkkkk, víš jako, víš? No, mě to tady dělá, vole kkkkk, furt. Můžeme vytáhnout USBčko a dát ho zpátky. Já fakt nespotnu? No prčic. Svítím. Pojď kámo, asi tě zkusím vypnout. Moc málo. Jo, jsi dobrý. Na tebe dal hajčku. Tam být nebo ne? 8 vteřin mám, no. To nestihneš. A jsou dva, že jo? No, kdyby nebyly dva, tak dobrý. To je, co se děje? Nevím, jdu na dvojku. Jdem na dvojku? Tak budu tady hrát. Já furt mám ty vole, opičí styl ty vole, nebo co? Vopičí styl. Myslím, že se vopičí styl. Vopičí styl je vole, že furt chytám vopice ty vole. Vopice. Tak jo, jdem na dvojku no. Pojď na dvojčičku vole. Tam to bude ještě horší. Porod bolí míň než kopnutí do vajec. Já bych úplně neřekl možná, hele. Po tom, co jsem včera absolvoval, tak bych asi neřekl. Já bych řekl, že vole, je to asi tak nesrovnatelný. Taková bolest břicha, ty vole, to je... Ty asi nedostal pořádně do vajec, kámo. No to je pravda, jako jestli jsem asi pořádně úplně jako do vajec. Já jednou dostal míčem a ty krávo. Zvonilo? Ty vole, mžitky před očima, kámo. Jako dostal jsem, že jo, dostal jsem tenisákem, si pamatuju, když jsme hrávali jako mladý hokej, že jo. To si pamatuju úplně, já říkám, hele, tak já jdu do brány, kluci, dobrý. Hele, zkusíme golfáky, no pojď do mě. Pojď do mě. No, to si pamatuju, ty vole. A ještě my jsme dělali to, protože jsme hráli na betonu jako kluci, že jo, samozřejmě, že jo. To jasně. No a aby ten tenisák neskákal tolik, tak jsme injekcí do něj stříkali vodu. Jo, jasně. No, aby byl prostě, aby neměl taky to, ty vole, to byl tu, to byla pumelenice vždycky, ty vole, dobrý den. Tak mám pozvat Andyho nebo co? Jo, pozvi ho, pošli mu to. A, to pak musíš si skočit na paty. Já si myslím, že ty paty nefungujou. Jako každý vždycky na paty, ale to nejde ty vole, ty jsi vole ve stavu, kdy přemýšlíš vole, jestli ti jedna koule vyleze zprava a druhá zleva ty vole. Tak jenom ti doporučím, cvrtni si tak do jedné kouličky teďko, pěkně. Uvidíš, nebudeš mluvit tak 3 minuty. No jasně, přesně. Je to Ivetka. Dík Milouši, děkuju. Tak co ten kluk ušatej malej, ty vole? Já už mu píšu. Dobře, tak jo, tak jestli to funguje. Mně to teda nefungovalo, já jsem teda nebyl schopný asi na ty paty úplně jít. Ty vole, tedy. Stoupnout si na paty? No. Že když jsem do těch koulí dostal, tak spíš jako jsem se valil na zemi, než abych měl jako... Rozumíš? Jo, rozumím.
Jako nemohl jsem asi ženě ty vole na tý koze říct ty ve mláčku, stoupni se na paty, že jo? To by bylo docela divný. Porod ve stoje. Jedem. Ale teda únava jako svině, no. My jsme vlastně nespali 24 hodin. Plus minus. No jasně, no. A pak ještě s tím, že právě byl problém, že byl nedostatek místa. Oni nevěděli, kam ty maminky dávat prostě, tak... Tak kam pojedem, ty vo? Já nevím, co voda. Podal vody, spotne tam je tam něco? Já nevím, jestli tam Andy pojede, ty vo. To je Boban, jo, to je Boban. A jo, po dlouhý době. Jsi udělal čas na kámoše. Já to moc nehraju, že jo. Jede tam někdo? Já bych... Jede. Já bych věděl, kam mám jet, teda. Jo, Andy tam jede. A jaký je příběh k jménu? Já bych to nechal někdy úplně jako na pokec. Jako nejnej pokec. Trenky. Ale jako příběh tam určitě je, to je každopádně. Andy s náma není hlavně v tom místnosti. Ježišmarja, kámen, ty vole. Myslíš, že tam něco bude? To nevím. Ale mě to jde spotnout. You. Oni tam nic nemají? What the f? Ale mají, hele. No tak toho nevidím. A? A tam ještě. Já potřeba by vyjel, ale. Tak to nic, no. Ne, nemi furt píkuje předělo. Sorry, víc to nešlo prostě, vy jste, jak jste to... Jo, jasně, jasně, jo. Já prdel, kámo. Ale 505 metrů. Někdo mu narval. Tam je type? Tam je type? No tam jste prdeli, protože vás budou toho, že jo, no jasně. No je i na tom hořišku STIčko, kámo. No když to vidíš, ne? Co tam je, no? No teď už to vidím, že jo? On je tam i STIčko nahoře, dobrý den! Tam želá, vole! No, náš Playboy dostává. Já musím jít zpátky, že jo? No jasně, no. Já jsem nedal... ta levou stranu, jak projíždíme? Kde mají ty tanky, vole? Francis, jsi blbec. S pravděpodobně. Jinak děkuju Francisi za, jako za to. Já jsem čet až s tím gulášem. To byla reakce na s tím gulášem. Vacfi, děkuju moc. Tam píknu, ty debila. Jo, dostal jsem na slepici, jo, kamaráde. On to jsem poslal s tím typem. Ovno? Jo. Normálně, regulárně to jsem poslal. To si děláš prdel. A já si tam předměř, on tam píkne, vole, to STIčko naše. No já tam čumím, že jo. Doufám, že mi to sem pošle znova tím hečkem. Kolik ti dál? Kurva, 606. Nic, jedu tady blíž, no. Měl jsem si navít APčko asi teďka. Já nemám E kilo pojízdný. No prdele, kam to lítá. Máš něco zajímavého? Mám 140 do boku, vole. Já to vedle. A je to sympatický? Výborný to je. Nic si jdu tam za Endym, tady to musíme pušnout. Pojď pušnout tady toho. Ty to ručko by mohlo být vidět, ne? Trenky. Tam jsou vidět do prdelky pěkně, yeah. Trenky to nevím, to fakt netuším. Hele, dá se tady ještě vyjet nebo už ne? Ne. Nevyjedeš, musíš jet na tom hořejšku.
Já po druhý treknu tam. A proč jsem teda vyjel? Vyjel? Teď mi řekni, jak to, že nevidím toho objekta, který mi tady zajel. Jestli teďka dostanu za, ránu za toho objekta, který je. Prosím! Třetí trek. Nevím tady někde ten leopard, který mě bere odsaď. To furt? Jo. Velmi. Ale tady vaše strojka jede. Jede no. Kam čumí? A na druhou stranu. Jdu ho dát. Je za kamenem, to asi nedáš. No tak teď už ho nedám, no to máš pravdu. Ten leopard znova. A kde, ty vole, já ho zkusím spotnout, kde je? No on stojí tam, jak je naposledy spotnutý, tak on stojí za tím křovím, že jo, debílek, ty vole. Ježiši Maria. Hlavně nechápu, kam ta první rána na tu 2-6 letěla. To asi si někdo jako ucmrtne. Nebudu říkat, kolik jsem jich netrefil já. Ten leopard je tamhle už. Postřílíš to prostě. No jasně. Zmáčnul jsem to, to je jedno no, na toho typa. Nic netušil jsem, že jak to bude výjíždět. Bože. Tak nevím, jestli se to zlepšilo teda. Za mě se to nějak nezlepšilo. No, damageově nic moc, ale to možná vyhrajem, že? Takže nevidím, když nevidím neviditelnýho Leoše, no tak... A netrefuju ty vole do boku, ty vole 2-6, tak to je něco špatně, no. Ve 2.47 se narodila. Ráno. To nevidím, vole, opravdu. Bus. Nazdar. To je dost, že přijdeš, ty vole. Bobíčku, mám tě pozdravit, Frekuse. No, už jsem čet na Facebooku. Teda na Facebooku, na YouTube. Chápeš to, ty vole, Andy? Ty mi zase vepředu, ty vole, jste bák za náma, ty vole, schovaný? Tak já tam mám farmičku. Zase fůlovej, ty vole, hraje hovno. A pak chce ty vole radio od zkušenějšího hráče, že ty vole? Tam to ty vole, já vidím skoro celý tank. Ale, můžu ho trefit? Nebudu ho zprovozňovat, to yes. Jo, nebudu. To je bobánek, dobře. Vedle, úplně vedle. Ani jsem nepohnul z myší. A ty jsi dobrý aimař, ty vole. Vedle. Ači STBčko. Bože, a to máš... Co tam trefuješ, ty vole? No tu mrtvolu, že jo? Trefil tu mrtvolu, za kterou byl schovaný. To je docela psycho, když netrefíš, no ty vole. Ze 4 rán jsem trefil jednu. Ne, 2 vlastně, jednoho bancla. Dobrá statistika. Jo. Tak to neříkej mě, to říkej tomu tanku, ty vole. Mám hovno, vole. Hlavně, tam, hovno, hlavně tam, ty vole, naslepit se nakouřil ten type, ty vole, ale úplně jako neskutečně. Čiže STBak, ty vole, není STBak tak špatný, vole, ne? A snipe je špatný na snipe. Ty vole, tak ať to stojí za to teda. Ne, ty vole, to nejedu, ty vole. Jo, proč on to pustí, ty vole. Wow. Eww. No, ale víš, že máme jako nejlepší DPMko prostě. To je sice hezký, ale skurvenou mapu. A tak kopec si vybojujem si myslím, ne? Co? Já nevím, proč je to TVPčko a baťák. Nevím, jestli se chceš nasypat. Můžem to zkusit. No? Já tam jedu. Jo, úplně v pohodě. Baťák bude, no tomu bude chybět 5-6 vteřin, no. Ahoj brad, raz děkuju. A Sheridan tě trefí z houfnící za liter v saďce. No doufám, že si vybere teda jak Bobana, ty vole. Proto nahoru nejedu, vole. Ne, Boban řekne, že nás bude taktický krýt odsaď. No jasně, přesně. Přesně, jak říkáš. Ale mi se líbí, že když někomu chceš říct, jako jak hrát. Ty seš kámoš, ty vole. Ježiši. Je fakt kretén, ty vole. A tak zase, abys nedostal třeba tu první salbu, že jo? Pile, ty vole, skurvenej, ty vole. Už se točí, vždy to vrátí. Se točí na koho, ty vole. Já jsem ho netrefil. Ty vole, až si trefí mě, ty vole. Tady. Retard, ty vole.
Dobrý krtek. A tak on je tam výborně, vole, teďka s tím objektem. On tam má teďka... Naschle. Jo. Ukázal. Tady to nemá smysl teďka mentálně. To lady. Jo. Jedu na tu IS-7 sežrat. IS-7 dole. Myslím, že tam je sám? Určitě, tam je co... Aha. Určitě. Hm, díky. Jenom track, jo. Já ho neprobím. Co tam byla ta IS... ta E4? Jo jo. Jo jo. Jo, dingla mě ta IS-7. Dodělá někdo tu IS-7? Yes. Nemusel si s tím grillem, to si mohl nechat už. Jako King Kong CZ na... Kong? A má heaty, ty vole? Ta VPčko má hity, tyjo. Hezky ho vysypal, hezky ho kluk vysypal. Tak jsem netknul. To by vystřelili oba. Ty velký dostal. Možná pojede to pro ghetto, ne? Pet. A teď mě spotlo co, ty vole? What the fuck? Ježíš, Maria, co děláš, ty vole? Ty vole, další zásobník. Ty vole, Sheridan? Jasně, munice, hned munice, ty vole. Ty vole. Kolik on má nábojů, 4? Jo. Kurva, kam to letělo. Kong, no jo, co mě to dinglo? Proč je to? Projedu nebo neprojedu? Projedu. Chtělo by to projet bez spotu, tak. Pojď mi, kámo. Ty vole, se trefil, ty krávo. Jo, jsi dobrý, Bobánku, jsi dobrý. Jednou bych chtěl být jako Bobán. Na žubu, ty vole. Ale to je podsta, vole, ne, být jak Bobán. To je podsta, ok. Ty vole, on fakt vyjede a plácí mi? To si děláš, prdel. Ten furt do mě drgá s tím lajtem. Asi počkám. Ale to netrefuje nic, ty další typ. Má zásobník tohle nebo ne? No, no samozřejmě. Kolik to má? Dobrý. Ještě dvě má. No, netrefil. Bobane? Ty vole, Bobane, vole. Tak jsi kámoš, nebo co jsi, ty vole? Tak to byl pík zcela, vole. Pík zcela. Ježiš, ty vole, nechci píkovat nejdřív, ty vole. Ten s tím šerikem je taky serek, tam jezdí jak kokot. Ty v oběd, ty vole. Dobrý den. Ty jo, teď ten Sheridan odjede, že jo? No jasně, tak ho dávej, ne, píkuj, ne. Tak jde dolů. To je hat jeden, ty vole. Kde je to padevengo, mě zajímalo. Nevím, tady někde u mě bude. Jo jo. Ty je, on mě ho vyndá, ty vole. Tak to je košer, ne? Nevím, jak se to veme, vole. Ty vole, mám jenom 2.6, ten hovno teda. No, já mám úplný hovno. Je mu něco jinýho, vole. Mám odjel ten Sheridan, ty hle. Nepadá mýho, vole, A1, vole, já budu kopat brambory. Brambůrky? Frér s tím celou dobu snipoval, že jo? On je tamhle. Jo, jo, dobrý den. No jasně, za jízdy určitě, ty vole. Ach jo, ty vole, to je levý to dělo, ty pičo. A ne, tak jako docela jsem píkoval, ty vole, no. A tak jako nablízko, jo, tady vole, že jedu, ty vole, střílím do kokota. No tak záleží, jak ten kokot je velký, že jo. No, koukala mu jenom hlavička. No, tak to chápu, a jestli to s předkošem, bude se z košky, že jo.
obřízky. No, takže to chápu, vidíš milimetry. Ty vole. Ještě s nějakým tankem máš problém? Jo, se všema se jo, ale si musel taky dlouho nehrát, to je pravda, počkej. Pojď mi hopa, ty vole, pojď mi hopa. Já jsem si zvednout Windray, tak jsem si dal, vole, sám dvě bitvy, vole. Jo, bude záznam, bude. Ne, my jsme vyhráli, vole, já měl dvakrát skoro bůra. Říkám dobrý. Určitě vykempenýho bůra, že? Jo, jo. Miro, děkuju moc, děkuju. Já nejsem ty, vole. Jo. Jo. Malinovka, ahoj Vojto, no? Jo Honzo, bude, nechám to. Máme tři rudý opice úplně. Nechybej. Který? To nevidíš nebo co? A nemám statistiky. Conqueror a dva grillové, ne, grill a účko. A tak. A. Máš, Bobane, máš kempící stroj, tebe to nemusí trápit. To je sice hezký, vole, ale jako... Pojď fajtit na kopec, Bobane. Jo, už jdu. Budu dělat sají skrepka. Můžeš, no. Nebo... Budu ho dělat za tím mlínem tam, vole, a na pohodu. Ale nesmíš no, obyčejný, musíš udělat ten reverse sají skrep. Jo, reverse. Jo. Jo. Tam jedeš s tím typem, ty vole, kurva. Kingu, no, trošku jsi to prodal, no, to je pravda. Jede naše 105 doprava. Ahoj, Maxo. Jo, kuklosíku, ale to víme, my jsme se na to zvykli, takže v pohodě. Nesvítila? Ale nesvítila. Svítila! Do prdele! Ty kokote! Ale co mě na poslední chvíli spotlo, mi řekni. TVPčko, jo, prostě. Zrovna, jestli ta 140 tam dojede, vole. On jede spodem, no tak tomu gratulujeme. Lukáš. Dojede, Boba. Já jsem fakt ale nesvítil, ty vole. Zatím, dostal od hovna. No. Nedojede. Nedojede, hvězda. Ta je na bázi. Tady nebudu, vole. Já chápu, protože já hlavně spodem, že jo, to je nesmysl, tam jízdím spodem. Na ten kopec jich jde taky dost, jo. Netrefil jsem 62. Přijít o desítku a nic neudělat, ani nic nespotnout, je pet. Až je mít co 40, že? Tyve, co mě mohlo spotnout? Myslíš, že ten light je v tom křoví? No, vlastně, určitě bude vlastně. Vlevo tady. Tyve, nemohl se, kdybych se spotnul třeba o dvě vteřiny dřív, tak bych tam nejel, že jo? Ale říkám, nesvítím, najedu tam. No, že ty se dosvítíš a dosvítíš to nahoře. Nic ty vole, jasný, arty na nás, dár hry, pič. A naše 140 už je dámhle, ty vole. Ale všechno na kopce na bázi, bych tak jako typoval. Tyve, tak co je? Chci něco trefit. Já chtěl trefit, ty. Ale už to svítí, vole. Já tam nemám depresi, vole. Prasátko bokem? Tyve, to spadlo. Svítím. Jo, já taky. Do prdele. E5-ka. Dávám pásy. Ty vole, cink. Netrefil jsem. Jo, no, jo, stojí ten kokot v tom křoví, protože budem svítit po každém výstřelu. Ano, jo, souhlasím. Jenom vystřelit a rychle zajet. No musíš, no musíš, to je pravda. Vidíš něco? Ne. Touvne? Čekám, no. Prase nevidím. On to jsem fakt poslal na slepici někdo? Prase je mimo render. No, protože jako to, no a prase hlavně vyplo 400, další 400, teda 140 trapu, ty vole. Hele, E5-ka ne, ty vole do boku, cink. Jízím na pás a trefím vanu. Pás? Ne. Kam to lítá dneska? Nemám leoparda. Teď mi přijde, jas. Že mám SEBáka teda, abych pravdu řekl. Ty vole! Yes, probl jsem, jo. Aha, spodnul jsem toho objekta. Nic, vidíte kam to lítá? Jako vážně?
Já nemůžu kam... E5 je na pásu. Ne, já ji ani netrefuju. Ani netrefuju, já vím, že to je 500 metrů, ale kolik? Čtvrtá, pátá rána, ani jsem ji netrefil? Na pásu, znova. Cink. A co to je zase jako za týmy, ty vole? No, jsem ho neprobil, ale zůstane na pásu. Wow, nevím, kam to prošlo. Já to viděl. Nic, skála. Byl úhlem? Jako vážně? Skála žije. Já radši mířit na ten pás, ty vole. Já se nemůžu trefit, ty vole. To lítá někdo. Zvládnu odsaď odjet? A teď mi to fakt přišlo jako, že mám... Wow, a zajízdí ty vole, track vole, 340, danke. Yes, yes. Jako občas tu hru fakt jako miluju, no. No to nejsi sám. Začínalo to jako platonická láska, ty vole. Platonická láska. Dotahuju. A škoda. Pět Ač. Jo, on budal ještě někdo. Jo. Davíčko, ahoj. A nevím, kdy bude PUBG. Já ho dingnu do otočený věže. To je do řiti. Haló. Nějakou damáš, když už něco. Svítím, ty vole. Nikdo mě drknul, ty vole. Asi já. No jo, tady to lítá, vole, zprava, zleva, vole. Seno sláma, vole. Tak uvážím jenom 359. Oh. Já mám jenom 1100, kamaráde. No co je tohle, to ty vole, zase zakrupu, ty vole, hráču. A je v obsahy kopec, ty vole, tak stojí, ty vole. A jo. Ty 140ky, ty vole, ty to prodali, nehorázně. Jo, ty 140ky. To žlutý a oranžový, no. No, tak vole, co to je, jako toto, ty vole. Malej a velký, vole. Malej a velký. To bylo z předkošky, vole. Nic, a to nemáš jako... A zkusím něco spotnout, jo. Už jedno, já už nikam nejedu. Dobře. Tak mi tam prosím tě něco, ať se taky zadamážu, ať se naše úlohy trošku obrátěj. Já bych se postral, kdyby se spotl až u tebe, Bobana, na Perksi. Mimčo se má dobře. Já nejsem zadavl, ale... Bylo vidět. Nic, kamaráde! Ty vole... Tu se dívat, ty vole, ukáž. Chápu, že to nebylo úplně dotažený, ale mám leoparda. Ne, mám leoparda. Je, pojďte někdo ještě. A jo, 140 u shooteru stojí, na tam rohu stojí už toho shooteru, pošli to tam. Já tam vidím hovno, vole, já nevím kde. Chceš ty křoví, jako, můžu to zkusit, ale co mám dělat, že jo? Hele, light. Vidím ho. Když se dáme to light, tak bude dobrý. 3, 2, 1. Ne, ty vole! A to se nedá, vole. Já vím, a třeba to ještě otočíme. Jo, určitě. Kopulka, kámo! 536 metrů kopulka! Ty vole, to dělo milu. Tak tam, vole, neumím trefit celý tank, vole, E5 na 500 metrů a už je to promrdaný, tak budeš trefovat, že jo? No, jasně. Cink. Dobrý vedle. Cink. Ty vole, kámo. Aha, o tebe, 140ky, ding ding. Jako oni tam jsou dobu, kempě a čekaj, ty 140, jo, u tebe 140ky, furt, 140ka, au. 140ka, au.
140 au. Koukám mu jenom dělo, že jo. Obě dvě, no oni jsou z pravý a z levý strany toho shooteru. No jasně no. Jsou docela frézy, ne, že tam takhle čekají. A oni byli na ránu, ok. Jasně. Neberu to. No na ránu byl až ten druhý, jo. Jasně, cink, vole, jdi do hajzlu. Bajt mi střílí do řiti, vole, goldy, ty vole. Bože. Ahoj. A no, 5000 kombi to by šlo. Prý poporodní stream, Majku, nějaký drop. Jo, padnul drop, no, ve 3:45 ráno. To byl mega drop, ty kolik? 3 kilo? 3,20. 3,20 a 49 centiáků. To je docela velký, ty. No, já vím, mě to taky říkají ženský. No, no, jo, jo. To jsem jako neslyšel. No, jo. Jaký tomu nechtějí věřit. Čum na ty damage, jo. Já jsem na to radši nekoukal. Hele, já si dám zásobníček, Moje 26-18, tyjo, Boba, 23-19-2. Jo, jo, dobře, střílel na ten kopec. Honzo, děkuju moc, Honzo. Říkám sniper, tyjo. Jak dlouho jedu? Já nevím, už hodinu skoro, no, jedeme. Měli cože, přes 4 kila jo, a 53 centiáků, ty krámo! 4 kila to už je slušný macík. To už je jako mega macík, ty vole. Wow. Jsem na nedávném streamu slyšel, že jsi pracoval v CCS, já tam teď učím angličtinu, a dokonce i jednoho obchoďáka. Jo, ale ty vole, já jsem tam dělal, no to už je 10 let zpátky, prosím, co jsem dělal v CCS. To má Andy, on si vzal střevo, ty vole. No, dole bych nejel ani kdybych měl metko. Díky, nejel bych tam, ty vole. Pro 40 cm bys musel mít přivázaný k noze. Kam jedem, kurva? To pojď spod, no, vole. Já, vole, ti jebe. Já tam nejedu, já jdu doleva. Doleva jdeš. A kam chceš jet, vole? Odsaď to spodní, Bobane. No z toho městečka, no já vím, z toho baráku tam. Tak jo, jestli to jde Boban spotnout, tak já ho podpořím, aby neřekl, že nejsem kámoš. Já přesně teďka zapomněl, který je to barák. Ty vole, ježiš, chceš poštovní směrovací, ty debile? No, pošli tam. On co zatím, jo, zatím jenom desítky. Ale ona ta 1305, ale jako třeba si taky chce dělat nějakou práci. Asi jo. Hele. Trečík. Jeden. Noho, dingnu. Dobrý, jedna ze čtyř. Pěkný zásobník. No jo, no. Andrew Clip tady. On jako jede? S tou 57? Jedeno. Ty máme ještě... Pásek, po druhý, na pásek. Jo, už nemám opravit. Sipu. A proč jsem ho netrefil? Já jsem netrefil, jo. Druhou jsem zase netrefil, prostě no. Ještě zkusím to e-kill. Ne, to vole nevím, kam to lítá. Děláš si prdel s tím GVčkem, ty žebráku. Ty ti dal za 50. Buď... A to je mi jedno, vole, co po mně střílí, ty vole, vůbec tak... Prostě nesmí. Tady je tři prdele tanku a střílí do mě? Dělá si prdel ten kokot? Kukl si ho, jako máš pravdu, no odkoulit moc daleko já jsme se... Já stojím ale celým tankem za barákem, co tomu člověku dává tohle, ty vole? Já nevím. Jako, je tohle normální? Tomu se zhora nelíbíš, no. Třeba stojíš u jiný poštovní směrovací, no? No. 240 zleva. Po druhý mě trefil ten... Report, kámo. Sportovní chování. Komu chyběl Bobánek, napište. Komu chyběly tyhle ty keci Bobanovi? Jako tady je spousta tanků, hevinářské, odpůjdovně! Co to je za retarda, ty vole? No jo, jenomže všichni tady jsou... Bobane, musíš to brát tak, že všichni... Já jsem taky za barákem. Chápeš to, ty vole? A ten retard do mě střílí, jenomže tady flákne do okna, ty vole. No? Hovado zapařený, ty vole. Aby mu koule zvadly, ty vole. Jo, aby ho bole, skáky na patě, vole. Kurvený, ty vole.
Kolik máš potu vůbec? Liter. To je dobrý, ne? Co? Nevidím. Za náma, Majku. Jo, už. Jedu za kole úplně, jo? Jo, a to tam budu nějak kavorovat. Pevně přesně se slyším. Vidím, že jsem o nic nepřišel. No, Honzo, je to takový. Spotnul mě nebo ne? Mám z něj jeden... Hele, Bobane, jen se taky přejel a mám hned jako 11 spot, ne? To dobrý, ne? A žádná Artina. A, ne... a nestojím za barákem, jo? Teď už, jo? Jak konkováš? Vidím. Vidím, ale nevidím. Taky vidím, nevidím. Je z jaký strany? Z vaší? Jo, až to. Chyběly mi hláčky. Boban rovná se vyhlášený klíďac. No. Co to ekilo tam? Co to kurva je? Nic, nabím si jíťáky. Dobrý den. Já už mám nabitý, vole. No to mi bylo jasný. Já bych to měl nabitý na to, co projíždělo tam, ale... Nesvítilo pade bengo, ten bude za nima a 140 taky typuju. Já tady vidím hovno. Já tady vidím hovno. A Rakak na věře, že Boban už ne E. Vy mi dáváte. Bobík umí udělat úsměv na tváři všem, kromě sebe. A tak jako, já se tady moc nechci jako kempit, ale co mám dělat, ty vole? Dilatore, děkuju moc, děkuju. Číňana, já ti ani nevím. Jo, 121 jsem mýval, ale už ji nemám. Aspoň myslím, že ji nemám. Jo, už tam jedu. Mě to lítá úplně do hoven, ty vole. No, konečně to řekne taky ty vole kokot, který mu to vždycky lítalo dobře, ty vole. Hele, hele. Hele, pade bengo pod náma. A jak tady jako mohl projet s tím Bčkem, ty vole, halo? A mohl projet dolů, že úplně na pahodu. Ale, Andy stojí nahoře, ne? S Biňourem, vole, tam. Tak chápu, co mohl projet. On je Magic jak můj hernek, ty vole. Ty vole, on se do píči. Oni dostřelili z toho kopce, že jo? Vlastně, že střelili z toho kopce. Pojď dozadu, vole, co bude? Aspak, no se ho. Prdele. Ne, nebudu. Jem ty vole, odkud by se to dalo vytřískat, vole. Nevím, musí prostě vyjet někam, no. Ne, pětku ne. Level. Pade Bengo pojede úplně pod, si myslím. Já taky myslím, on čekám, kdy tam píkne, no. Jako na, proč mi klikáš? A už je tady. Ty vole, jak může stát si, jestli jo, může, vlastně mě kavrovaný styl. Dobrý, no. Dobrý, to je zase prohra, že? Jo? Jo, Honzo, už jsem říkal, když jsem přišel až po 40 minut díky YouTube, tak nevím. Jo, říkal, je to holčička. To Boba, ne? Já mám jít pušovat proti Conquerorovi a Ekilu? Tak já si sednu za vás, že jo, tam máš ještě prase grilla, vole. To je v prdeli, já nemůžu střílet na toho Konga tady. Jo, po nulce, teď tam mají dva tanky, že? No. Dva tanky, ale daj mi soustřel 1200, vole, kolik mi zbyde? Tak jestli ti to dělá problém, tak já se dělám. Aha, tak jo, já projedu a oni to oba dva nenou... To si děláš, prdel. Nic, já tady nemůžu píchovat, já tady dělám píčovně, podívej si, jak tam stojí, ty vole. Mají Artinu, mají, no, za chvilku mi to GVčko dá. Pade Bčko, už se na mě toho připravuje.
Nic to pade Bčko, no tam. No, jasně. Nechá vidět to EQ, ono trefí zase, že jo. Kurat za nula. No mě tady čumí ten super konkváš, takže já tady neudělám prostě nic. Potneš ho to EQ až pojede? To nevím. Nevím. Jo, máš ho spodnutý. A trefím ten pixel. Pane Bengo mě zkouší. Ding. Jako sorry, ale já mám STRBčko, nemůžu se trefit. Jo jo. Jako promiň, tady na mě přijel ten frajer. Ty vole, to si nemyslíš vážně, podívej se. Jít, buba, ne, já jdu do města za tebe ještě víc. Jo jo. Staví s tím jaký. To je jedno. Jak kdo trefil to E-kilo? Tady na mě to pade Bčko. Jede do prdele. Jo, dej si tam goldy ty debilo. Nechápu, nechápu, co se tam zase stalo. A vedli vole 4-0. Jo jo. To je jakovej krtek ty vole. A tak oni se dostali moc blízko na, vlevu, že jo? To pade Bčko? A oh, vystřílej si goldy do Leoparda, ty debile. Doufám, že dáš low roll, ty kriple, teď. Ne, nedá prostě, ty sráči. Dej mi... dej mi pakaj, už to slíbíme, dej mi pakaj. No jo no. No jo no. Ale byl moc úspěšný. Je, on se netrefil. To byl tým. No jo no, stává se. Tak dáme něco lepšího. Ale nám se to stalo třetí hru, ty vole. Druhou teprve. No na jedničce to bylo jako... Dobrý, teď se mi to zavřelo, děkuji. Super. Ty jsi ale líbnul hru, viď? Jakoby... No jasně, no, no úplně no, jasně, hry. Jo, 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 to dělal i minulej. Jakoby, děkuju, děkuju moc. Jaký je rozdíl mezi EU 1 a EU 2? Rozdíl v kokotou. Někdy je víc kokotou na jedna, jedno je víc kokotou na dva. Musíš to testnout, že jo? No jasně. Přiješ vědět, že ta předkoška je delší, že jo? Jakoby asi ten záznam necháme, no uvidíme. To bych nedělal. Tyvo. Tak, dubevej. Bude hůř, tyvo. Tyve kluci. Podívat na damage, nehoď. Ne, víš co? Já to rozbiju. Čum na to. Nevidím, já se loguju teprve. Boba ne, stačí ti, že jsi druhý na damage, jo? S těma 2,5 litrama? Ano, s těma, a já jsem na tebu s 6000 a tím to končí. Mám dost. Dobrý no, tak Medvede, nevím, jak dlouho to potrvá. Jestli jsem měl plíz a hned nejzábavnějšího sledovat. On se tak potomhle, jo, potomhle. Teďka to ještě rozbiju tímhletím, já to věřím. Ježišmarja, ty vole. To vytáhl, ty vole. Ty pičo. No počkám, co vytáhne Boban teda. Co bych vytáhl, ty vole. Ty vole, Ivana, my jsme se taky říkali, že když jsme čekali jakoby druhý, tak jsme si říkali, ty vole, tak jako, nevím, jestli tolik štěstíčka mít dvojčata by bylo, jako no. To nevím, asi štěstí. Jako při první, když čekáš první dítě, nebo jdeš do prvního dítěte a budeš mít to, jo, tak, si to jednou na publiku. Tak jo, tak si řeknu OK, ale když už máš jedno dítě a mít potom ještě k tomu dvojčata, ty vole, to bychom asi nedali. Ty vole, nevím. Asi tohle. Nebo dali bysme to samozřejmě, ale víš, je to takový jakože, je to opravdu taková radost, kterou chceš? Tak radost to je, to si děláte prdel, to je sestava. Budem na topu, saď se, s osmičkama. No, tomu nevěř s třema TDčkama. To už opravili, vole. Jo. Máši, děkuju. Páně, nevím. A jako stává se mi, já jsem s tím hrál kolik na publiku? 12, 13 bitev maximálně. Byl jsem byl na topu jestli dvakrát. V zásobníku no, Honzo, v zásobníku. On tam má, kolik tam má 6 ran v tom Bčku? Jo. 6 ran, no. Po 4 kilech.
400 rovných, viď? No VTčko, že jo. To je vesměs. To jo, VTčko. To vysvěje desítku pomalu. A jo, murovan. Ale zase full 10, to je docela dobrý. Jo, bez hovna, yes. Tak Bobane, tomu věřím, že jsou nádherný, to je každopádně, to jo, to, o tom nepochybuju. To je blbec. Ty kam jdi předtím? Jdem doleva. Ukáž. Doleva chceš jet, jo. No, já nechci. Magro, vole, já nechci stát proti Typhoon, ty vole, tady s tím, ty vole. Je. Proti mě musíš stát, stačí do nich střívat. Tak já chceš jet teda doprava, nebo? Spěchal doprava, vole. Tam teda někdo pojede, protože celý tým pojede doleva. Dobrý, nasfle, nic. Okej, vole. Mám nejedu, ty vole, s tezvěřovým DDčkem, dva, ani za hovno. Jo, vidím, jedu. Kam jedeš s tou 95? To je kokot. Vole, jeď při čáře, ať tě nespotnou, ty hovado, ty vole. To víš co, tak kabruješ, jo, jako. Jede safe? Stave. Za jízdy? To bylo skoro. Moc nechybělo. Boban si může dovolit, vole, by akční, vole. Jsem měl, vole, heru, vole, kde mě probil každý, ty vole. To nevím, Honzo, to netuším. Jakube, děkuju moc, děkuju. Kdo netrefil? Je zaje ten kokot. Prdele, takový oblouk. To zajebal? Já jsem mu zalibal, ale ty vole, to byla halus jako prase, že jo? Já si myslím, bo. Nabijím. No, já si taky myslím, no, nabijím. Děkuju, Bohemia, děkuju. Ale fok B? Aha, já tam střechu baráku. Couvej. Couvni, svítíš. Dali jste někomu pěkně nabít? A nevím, jestli jsem od reference zhasnul. Já nabijím ještě 20. Ještě 20. Andy, ty tam něco vidí? A dingám to, vole. Děkuju, Marku. A kde ho vidíš, ty? Tak. A bim. Je za váma. Jsem jasný. Pojď tady za mnou, odsaď ho vidíš. Tam je škvírka mezi barákama asi, nebo nevím. Já se postavím sem, bo. E5-ka je vidět. No já ji nevidím, tu E5-ku. Já ji zase tak já ji vidím. Andy, asi by tam nekrytou prdeli nějak tě trfit. Jo, já je to šedu, prdele. Asi, jak mám. To je, vlastně tam spotne ta 140. Ale ho nevidím. A on je za tím kopcem, on je za tím kopcem. Jo. Teď už je z druhé strany. Evo. Dorazí ho někdo. Jsem musel trefit. Nic, já si to nabiveru dopředu. Do prdele, do mrtvoli. Haló. Pojedem po lajně, nebo jak pojedem? Ne, já jdu na střed. Jdu tady středem, no jasně. Celé má cenu objíždět to. To je někde E4. Hle, vím Typa, dotahuji Typa. No, tady je, no. Spadne někdo toho Typa ještě jednou. Prosím, spodím mi toho Typa. Pojď, souvej s tím Typem. Dva, jak ho můžu minout? Haló. Prosím. Cink Typa? To jo. Jako Cink Typa? Nabijím. Dobrý dink. Tu E5-ku? Jo. Abím.
To já mám možná dva hity. Ne, já mám ten jeden furt, těch 7 se do toho lajíte jenom, že? Mám prdlačku. Tady je chulovej typ, ty vole, toho si jdu vysypat. Pasne? Jsem na toho našeho lajta, ten se to fakt nebojí teda. Šel to spotnout? Já jsem to tam chtěl líba spotnout. Jo, jo, to už jsem někde slyšela. Svítím, svítím. To já taky, jo. Ale Trebo? Ten Kong se teď spotnul. Jo, spotnul jsem Konga. Já ho dýmu, ty vole, what the fuck. Dotahuju to střevo, jo. Ne. A mě si tady pnitne type. Oba ne, připomně. Tak nic, no. Střevo cink. Dřív já jsem byl ve sniperu. Vole, ty vole. Já mám ještě jednu, tam... mám ještě jednu ránu bych potřeboval, ty vole. Vůbec to nemá žádnou depresi. Nemá, no. Tam najeď vůbec ješ fůlovej, ty vole. Tak jeden vole, tě prdel. Přesně, jedu tady na toho Freda. Aha. Jasný, on zabije mě, vole. Mám jenom 1300, já jsem nic neviděl zase, ty. Dingá mě střevo, dingá mě střevo. Dingnul jsem 105, co to kurva je? 2684, prosím. Já. Nerfla. Jo, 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 ona je nerfla vlastně, to je pravda. Hodni tu 105, ať mě nesype do boku, ty vole. Já jedu na toho superkompa, že ty vole, máš je 15, že tam vysype... No, on už je tamhle. To střevo ho vysype, 10. Tam je to střevo, že jo. 9, 8, 7, potřeba aspoň ránu ještě, bubane. Ding do vany, yes! Jo, taky jsem ho dingl do vany goldem. Můžete mi někdo říct, proč ty... Nazdar. Hoří! Máš rádlo? Jako můžeš mi říct, proč to střevo kurva nikdo nevypne, ty vole, za celou dobu, ty vole? Až zramuj ho, ať je prde. On mi dá track a zapálí mě, ty vole. To není možný. Blbeček, ty vole. No, ty vole, to netočí. Jak si tam farmí, ty vole, kámoš. Kde je ten objekt, ty vole? Já nevím, kolik měl hápek, ale moc vole. 500, ne, cokového. Se divím, že jsem ale ho trefil do vany, ty vole, za jízdy, ty vole. No. Rovnou má plik, jo. Hello. To je bobo jako zeramoval. No ty vole, tak on je masatej, že jo, tak jako. ale ty vole, 9 hápek mu zbylo, musel jsem na dvakrát. No, je to dobrý, ty vole. Dobrou, Maximo, děkuju. Tak jsme na tom, no ty vole, 200, to je srabí, ty vole, srabí je to. No, 3-2, nic moc. To na tolik ran, 14-10-6, fuj. Ty vole, co jsi to vytáhl, ty vole, kůj. Ahoj Sebastiáne, díky. Ty bereš Endure? Ha, nevím, ty vole. Dáhni tam nějakou píčovinu. Tam hodně, píčovinu? No, ty tam hodně nějakou píčovinu. A když píčovinu, tak píčovinu. No, takže okay. FVčko, že? Ty vole. Tak dáme těžko to nážní, vole. Ah, pojď, vole. No, tak, takže já dovolím si to upravit, těžko snajpící. No, tak tady, ty vole. Ty, a ty no, máš dobrou position, ty vole. Oba nevím, K1 a střílej. Já nevidím ještě, kde jsme vůbec, takže... Pod kostelem. Nevím, K1 a střílej. Kde je K1? Vlevo, ty ne? Ty vole. Jo, jo. Nějaký nástřel? Jo, už to letím spotnout. Tomáši, Forest nebude, já, Forest nebude dneska. Já bych to spotnul, kdyby jel blíž, jo. A jdu domů. Je to, to si pamatuju. Hele, léve. Mua. Hele, léve, pamatuj no. Si to? Jo, jo. Jedu ulici, vole. No, tak já si dám nástřel a pojedu za váma. Tady je dobrá pozice, Majku. Jako zevnitř nebo až tamtně? Ano, z toho náměstí. Počkej, tam je dobrá pozice, jo. Pohoda. Jo. A kam tam vidíš? Tam si můžeš tohle sypat, přes ty okna tohle sypat, pak si přejedeš sem, sypeš to takhle.
OK. A myslím ze 113 občas a dá se tam pofajtit. Tak jo, a myslíš, že... Ale Mike, pojď přes uličku, když tak, no. Mike to jde spotnout, vole. Jakoby přes uličku, ano, Mike to spotne. Tak to je docela rychlý, hele. A, bys mohl projet. Je 4. No, je 8, kámo. Cink. Tak teď už jsem to posral. Teď už tam nemůžu. No, udrž na spotu, až couvne. Kam to? Nevím. Marek ztracený, kámo. No, Marek ztracený měl mít volný termín. A tím jsem tady skončil, no, ale v tuhle tu chvíli. Nebo myslíš, že tam ještě mám najet? Já... No, už tam jsem. Já jedu. Je vidíš do bokínka, že jo, na běží. Aha, 57, kámo. Hello, Dolly. Hello, Dolly. A je sedmička mi jde do toho. Jo, ty takhle rychle píku. TVPčko nahoře? Jako děláš si prdel? To vážně to ekilo? No tak jako... Tak jsem si nechal poradit a jsem mrtvej, vole. Proč mi tady vadí Centurion? To je čurák s tím Centurionem. Ty jsi fakt vagína, ty vole. Aspoň střílel, ty vole. Jo, jo, stojí tam ty vole, čekají tam, ale já tam nemůžu. Oh, to je kilo ustřelený v té uličce, Buba, ne? Já nevím, já nevidím přes našeho Centuriona ani hovno, kámo. To je vystřelný. Já ho nevidím, že? Ty debilovi dostal za 7 kilo úplně zbytečně. Vlastně, ty vole, si to jsou 57 nebo ne? Kamaráde. Nic, ty vole, i je 7 a 57 heavy na vole, tady prostě... Oxidu. No jasně, teď se zamilovali, no. Jejich první erekce, ty vole, v životě. Jejich první erekce. Já koukám, že naše Ekilo kraj tu bíje štěrku héčkama. Aha, on si vyjel, kámo, jsou... On nevyjel tady s tou 50, aha. Dobrý, cinknul mě. Bobane, kde seš, vole, cover? Nevím, co jsi tady chcípám. Jedu ti na... Tak já jsem v uličce, že jo? Vole, máme celý tým v uličce smrti a všichni tam stojí jako banda debilů. Jo jo, hele, ta 57 už jede, vole, mě cákat. Jedna, hotovo. Vidíš, jak se tam vyjede celá. Jo? Jako úplně celá si tam vyjede. No, teď musel zajet a střelit do mě. Jako vážně, ty vole. Nevím, co se tady děje momentálně. Ty řekni, co se děje, vole, je to panda kokotů, vole. Zase? Jo. A frér tady bude snapovat? Dingni, kámo. Ty vole, zase náledí, ty vole, tady mám do prdele. Ta jesemička tady jako slušně píkuje, kámo. Co se to tady děje, do prdele? Ne, Etsy, kurva! To prdele, nech mě vejít! Ty vole, co se děje? Nevím, já jsem tam střílím si, ty vole, půlový HPčka a ne, no, 57 z no jasně. Oba někde. Vy jste si řekli, tady je dobrá pozice, tak si tu dobrou pozici. Hele, ale slyšel jsi, kdyby na, ale hele, Andy je to dobrá pozice, když nás někdo bude coverovat. No jasně, TVPčko. To je to dobrá pozice, že nás bude někdo coverovat, no. Oni ten kupec prohráli, ty vole, ty kundy. Já se neotočím. Ach jo, ty vole. Mějte, já tam musím nase 18 plus, ty vole, to nejde. 18 plus? No, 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 no. Tak já jdu, ale... To bys měl, no. To,
Já se bojím tý 57. Pane Krejka, se vám točí. Nevím kam se otočit, ale dám si ránu do tý 57, že ty metka na mě nevidí. Tak se puchce, aby tě teď zabilo to účko. No. Na mě nevidí, že? Kaž. To víš, třeba skočí dolů a trefí tě. No, jeba mohl by nějaký on. A máš tady Leonidase. Hala, 57. Pík? No, ukáž se pík? Dobrá rána. No, že tam nemá heaty ten kompet. Asi má. Dobrý je, máme výběrový řízení v Himmelsdorfu na kanalizaci, ty vole. Ne, Heatem, jo? Jo, předtím ale stříl APčka. I to vím, no, že stříl APčka. Malá tankiska je v porodnici. Ale jako, kam z toho zase letělo ta rána? Nevím, říkám, že dobrý den, já výběrový já řízení na Himmelsdorfu na kanalizaci, vole. Já mám skoro bůra, vykuřte mi. No, vykempený. Ty vole. Ne, nekrytí mě, ne. Už jsem si to chystal, ty vole. Ne, kokot, ty vole, vykempený. Fede si najde do úplné pozice, vole, a pak to pojede. Ta 57 má sem jako tak, vole, on to zahrá dobře, ale jsou 57 na růstenu. Já jsem byl fullový, ale ta 57 si tam prostě vyjížděla. Ten měl dostat nákup, že jo, jsou 57. No jasně, on si tam vyjede, vysype nás, ty vole, přebije si, vyjede a zase nás vysype. Ahoj, Olafe. Naše 268? Ahoj, Olafe. Nebylo. Nic, dávám si tady meďoura, vole. No když to zahraju dobře, ještě by to mohli vyhrát. Tak pojď, vole, ty. Dvě metka, mě to zase spadne, když půjdu do garáže. Ale dělej, ježiš, já nechápu. Ty vole, jak máš problém? Co tam zase máš, vole? Kopřiva 11. Nic, to padá spoustě lidem, ukáž? Spadne, jsem na ploše, super. Ach ty vole. Proč mi to nepadá do prdele, mi řekni. Má stáhlíčí, ty vole. Jo, plnou prdeli tam mám, ty vole. No vy ještě nevíte vlastně, že konvalinace je vlastně Boban, že jo? No jasně, on to chce jmenovat, ano. Já to streamuji jako konvalin. A on jede bez webky, že jo? On má takový ten program, jak si mění hlasy, že jo? Graficky si dodělá KV5 do toho, vole. A jede, vidím vás u dalšího videa. Akorát moje garáž asi neodpovídá jeho tak někde. To ani jeho předkoška, že jo? To má v garáži, na tanky, ale jsem říkal. Já nevím, já vím akorát, že tam vždycky začínal s KV5. Já nevím, jestli má v garáži TVPčku, tak to určitě nejsem já. Ne, jestli tak si se na tady nějaká koupil, on řekneš, to je sračka, nehraju s tím a pak vole, nikdo tě nevidí a hned si zapne bytu, ty jo. Místo panenek jestři nebo mouse, no, to by bylo zajímavý. Vole, máš štěstí, Bubane, máš štěstí. To co? Nemáš to bez služebáku, máš štěstí. Co? To je debil. Podívej se na konvalinu, jestli máte... Hele, Bubane, vytáhni Badgera. A Badgera, dostaneme nějakou super debilní mapu. Nechci Badgera. Horskáč třeba? No, Horskáč, tam si zahraju pěknou píču. Počkej, jdu se podívat. Konvalina... To je blbé, mám dva googlí, ty vole. Teda googlí, vole. Tam si tohle, vole. Ukaž. Ty vole. Boba, ne, nemá TVPčko, no, takže se konu nejmenuje nás. Dobrý, jsi provařený. Ano. A co má za ten, který nemám, prosím tě? Teď jsem to vykřížkovat, jestli to najít. Ježíš, pojď, nahazuj Andy, vole, ser na něj, vole, na kokota. Jo. Ty vole. A Himmel, hele, vítěz být, no, dalo se čekat, oni byli na ránu, ty dvě metka. Jo, ledovec, tři hovna, jo. Určitě jdu na střed baťákem, yes! Fuck off, ty vole, jdu kempit. Ještě spotou, Bobane? Říkal? Nic. A tady asi vidíte, jak Boban hraje baťáka. Jo. Budu jezdit na střed dostávat od jednoho, od druhýho, a pak vole přiletěj tři za sebou, vole, od toho debila. Andy, jedem doprava? Já nevím. Konvalina jde na střed, tak jedem doprava, ne? Jo, Konvalina jde na střed, ano, Konvalina jde na střed, přesně tak. Ejte, měj se hezky, ahoj. Andy Čauko, hele, bacha, ty vole. No, já na bafa navíš to. Čamerku, ahoj. Jde pravou, jo. Jedu s váma, vole, sedu na to. Jo, ty vole. Mám zase dostat Enrek, ty vole. Asi jo, no. A jedeš první, Boba. Jo, určitě, jsem nejpevnější. A tak jsi nejrychlejší, že jo? Jo, je mu to jede taky 60, vole. Já dám jenom dvěrka. Jo, ty dáš tam dvě. Blbec. Čum, mi to buffle, jak ujíždím tomu Petnovi, ty vole. Jo, je to masakr, ty vole, no. Jede to rychle, jo.
A dingá to aspoň jako petem? Ne, neříkne nic. To je hovno. Je tam prostě vyložený na Sator, tak to je. Tady nicht? Tady nicht? Jedu. Hobane, chceš to je iba spotnu? snažím se, ale dám toho lajka. Zabávať. Zabávať? Mám pro tvoj jeden tank. Scouta. Ajajaj, co nám to sem přijelo? Nevím vole, Andy si dává wellness vole. Tak hlavně že tady jste. Tak Andy si dává wellness, že jo? Jedeme ho jako zrechtit? Aha, počkej, my se tam ale nedostaneme. Tak nic, já nic neudělám. Už svítím, tak to není dobrý. Tak buď toho pušnem, anebo jsme v prdeli, vole. Já mám dvě vystřelený. Jedu. A z boba, než se rozhoupe. Drž hubu, ty vole, já už dvě dostal a nabíjím, ty vole, sedu na vás, ty vole. No, tak dík, teda. On zdrhnul? Tak já si tady byl sám, že? Pojď, kámo. Jdem tam, nekoukni. On tam není. Problem. Jo, zdrhnu. Pě, může mi někdo pomoct? A jeli tam ten wellness, ty vole. Vole. Jaký wellness? Lázník, co ne? Je? Boba ne, spokuj. Okay, zkusím tady píknout. Vytáhnu své dlouhé dělo. jo, vytáhni své dlouhé dělo, prosím tě. Zhashovacím zařízením. Mají na tom středu jenom toho lighta? Já nevím. Kdybyš střípne ten light, tak tam můžu najít pod ně. Počkej, Tohle neodsnipím, bolá. To jsem se netrefil. Prosím! Takový krtek. No ale jako mega, kámo. Další krtek. Takový spray, tohle neodsnipím. Tady vidíte, že to ano opravdu konvali na 11. Sorry, já jdu dolů pod ně. Půjdej, kurva. Ale bobane, oni jsou asi všichni na druhé straně. Jako vypadá to no, bude tady někdo vprava? Nikdo? Pík tady? Ty vole, cože? To se vidím po první životě. Píči tady, píče, ty vole. No dobrý, tak já jsem mrtvý. Aha. Vidím ho někde? Ne. Vidíme něco? 140 vedle. Spotnu ho nebo ne? Počkej, já jdu zkusit zprávě spotnout. Spotneš. Jo, je tam. Pojď, sypej. Já musím doměřit, ty vej to dlouho dotahuje. Ty vej krte. Viděl jsem. Zkus. Yes. Nabijím. Och jo. Ty vole, ti docela naložil ten baďák, ty vole. Jo, to já ještě mě dal Artina, že? Jo. Debile Pierre Dolone. Prý go cat, ty vole. Hele, on je tady sám ten baťák, co tam na něj vlítnou? To máš třeba to? Za 10. Tak jeďte vole, já vás tady hodím support. Počkej, točím. A co nesvítilo? Proč mě trefila? Já jsem nesvítil, počkej. Report, ty vole. Čudáku. No, je támhle, no tak vole, pojď, ale sypej vole, ne. Ty vole, tak boba ne vole. Já se blbě zatočil, ty kokote. Běžu vysypat. Trhej. No, tam. Kolik jich má? No, do mě dal dvě. Tak sypej. Ne, já jsem zpomalenej. No to víme vole, že jsi zpomalenej. Protože já jsem zpomalenej. To je blbec. Blbec, ty vole. Ty vole, jdi do háje, ty vole. Já jdu spotnout ty artiny, tak čum. No, čumím. A nabijím, takže. Kde jste vy, kudy? No někde tam musí být. Vole. Ještě 19 do nabití, vole. Mám tady zůstat nebo ne? Je. A střílej, vole, já projíždím. Naše 4, 3, 2. On jde za tebou, nestíhnu. On se za tebou rozjel. Tak to si vysypeš už.
To já mám jenom 1600, ty vole. A 1000 z toho buď pojedu. Něco tam padlo, až je to hovno, dobře, jak mu to vyžral. E3 mě netrefila, uf, dobrý den, ty vole. Tak počkej, E3 dotahuju. Oh, on je fullovej, jedu tam, jedu tam. Dotahuj to, dotahuj to. Jedna. Druhá. Třetí, dobrý, nabijím. Pojď, dělej. Dělej, yes! Dobrý, yes. Máš mám dvojku, že jo, prostě. No pojď dopředu, ne? No teď už to nemá smysl. Vole, tak tohle je typická bobanovka. 1500, 5 kg. 4. Já jsem spokojený, 3,5. Ale chápiš to, on ti jde pomoct baťákem, baťák mě se sypá, bo mám v prdeli? No, zase prostě, ty vole, dej si majka, v pohodě. Já zahnu do pola, frér, ty vole. Jo, ale zabil jsem neskutečný, Martyry, neskutečný. Kluci, běžte se postavit do toho baťáka, jasný. Věde baťák, Majku, může, dáš si se mnou profilovku, ty vole? Jako prostě... To je koko? Vole, dám si toho 15 ještě jednou. Počkej, ne, já zkusím M60, teda jestli... Jak to drandí, já jsem to od té doby nejel. Ne. To si dám já, vole. Jo... To já se musím uklidnit a vyčilovat. Jo, tak to jsem čekal, že si máš takovou píčovinu, ty vole. Jo, vyhráli jsme s tím, my jsme s tím nevyhráli, já zkusím tohle teda. No. Ty vole, Bobane, Stalingrad. Ahoj Ludovíku, ahoj. Jo, Stalingrad. Honzo, děkuju moc. Tady budu přidat takovou mapu. Jo, jakou? Minsk. Koho, Minsk? Mhm. Ahoj, ano. Kampány. Jo, kampány. Děláte si. A to je dobrý na snip, to je dobrý na snip. Jo, výborný no, výborná mapa. Tak to Bobana, že jo? Já vím, Honzo, že tam mám perky, vím o tom. Udělám 100 metrů od báze a stojím. OK, dobře. A víš co? Já udělám 102 metrů od báze a stojím. Jděte s touhle mapou do píči, ty jo. A mě jako nepřijde to špatný. Je spotnout, Bobane. Je spotnout. Jo, kolik tam máš dohled? Já nevím, kolik mám na tom Petnovi dohled. Hore, vole, jeď sem. Tady jdu jeď, vole, jsi na to rychle. A spotní to s tama. No, jasně, a dostanu. A nebo odsaď tady spotneš tady ten přes. Vím, že spotuju. Pane, tak já se rychle přelogu na tvůj účet, jo. Jo, už letím. Ahoj, Holloway, díky. Jeď tam, vole, tam je dobrá pozice, vole. Jo, na to celé vysvítíš. No, ale teď to není o střílení, to je o spotu. Ale Boban potřebuje damage. Já potřebuje venk, no. Jinak by ho vyhodil ze MHDčka, jo. Tak, to jsem neslyšel, vole. No, ale už se tady lítá, ty vole. Hele, spotnul jsem super konkváže, pojď mi. To na druhé straně to veze, to bude kempičovat číhat teďka. To se mi nepáčí. Je tady nikdo není? No není, proč jdu do píči? Aha. A tak mám nějaký spotík, tak je to dobrý. Tady si to je kundy, ty vole. Ten foch? Co to bylo zač, Bobane? Tady foch? Ten, co je mrtvej. Ten, co je mrtvej. Taková lehká zelená. Tako, já jsem si ho vyfotil, že jo, takže to. Nějaká fotka tady? No, ale on za 6C, to už víc neměl. A tak furt dobrá, že jo. Sice trošku matná, ale jako pojď. Tam dělá s tím? Jo, nevím, vole, no. Háče tam, ty vole. Mouse. Hele, spodnul jsem. Vlastně. Dobrý den. Oh, cink! Pojď, Andy! Petle! Škoda, ty vole, nějaký spotík. Byla 277, víš? No, já jsem vyřeval tam bohu, no. On ještě píkne, vole, s tou 277. A jak to, že ho spotuju, tu 277, hovno, ty vole. Tak, já nevím, ty vole, asi tam máš dobrý dohled. Tak M60, vole, celkově ti Američanům. Ona má v základu dobrý, ne? No, ona má 420, ne? A nezvýšili to ještě o kousek? To netuším, to netuším. Myslím, že ne. A on jde do prdela. Tak to už není můj spot. A jak jsem nechal 129 do klep. Do klep.
Já nevím, co sem přijede teda. Ještě nesvítili dva baťáci, pade MK. Jo jo, hele, mouse tady už cinkaj. Jo. Takže tam nejedu. Zadem. Mám sto chutí si stoupnout tam, kde stojí to GVčko. Kámo, tam mě posledně vyklipoval frajer. Já jsem říkal, kde je? Tam teda taky, jak to stojí za toho. Četa redline listu. Zkusím někdo napsat, tak mu řeknu, že to je přání Bobana, vole. Jo, lid pořád. Ber to pozdravit. No to já vždycky, jo. A já to chci jenom obět, já chci, aby když tak do krosu kvůli tomu Mauzovi. Mauz dostává, no ale právě nevím od koho. Dál z toho balkonu, že jo? Tam stojí v tom křovíčku, no. Na tom balkonku, no. Jak já ho zkusím spotnout? To nespotneš. No, nevím, no. A tak jestli tam bude stát tak hovado jenom, tak ho spotnu. Svítím. A nechci, aby mě byla zprava, ty vole. Jako kluci, já mám jeden hit, vole. Já 129. dobře, chápu, nebudu brečet kvůli jednomu hitu. Ale nerozjedem se tam, Boba, ne, ty vole, co tady budou umít? Metka, že jo. Kdyby tam nebyl ten baťák, tak OK. Tady baťák, no jo, ale ještě jeden vlastně. No jeden ještě, no právě. Vlastně. Já to zkusím, pohodíš a kabruj. Jo, M60. Vole, nespotneš, jo. Nespotnu, no. Tady máš toho petna. No, tak M60, pojď mi. Krásná. No, byl to snapshot, jako si. No, nějaký spot mám, dobrý. To mi dá munici hned první. Ty mě trefí, ty byl artině, ty vole, táhni do prdele. Jo, mám s tím 60, 390, asi z toho. Super. Pojď, už nepíkne, pojď přijet ke mně, Bobane, jsou levou. Počkej, já se despotnu, aby, no, Martina, no, já se potřeboval. Svítím, takže už tam je ten peten. On je tam i ten druhej. Jo. A veze to zprava, kámo, já jsem to přesně věděl, jsi mi, oh, tady je, vole, M. Ohohoho. No tak ho berte z druhé strany, ne, kámo, tady odsaď, vole, snip. Tam je ještě baťák, ty vole. Jo, jo. Cože? Ježiš, ty vole. Tak to co to tady je? Ten Maus mě odstajpl z báze. Hej, no mě, jo, jo, oni jsou z druhé strany, no. My vedeme 5-1. A všichni stojí. Pojď jeď, vole, kámo. Já, vole, nemůžu jet, vole. A já nemyslím ty. Maus už jede. A už by mohl, no. Vy něco v tom křoví furt, tam nahoře. Jo, tam bude ten pet, určitě ten druhej. Majku, mám otázku, kámoš vychlastal 13 Red Bullů, aby neusnul, když měl mít dítě. Měl si to stejný? Ne, neměl jsem ani jeden Red Bull. Byl jsem sice 24 hodin z hodu, ale neměl jsem ani jeden Red Bull. Dobrý, super. Jo, prostě. To je taková vole, omamná psychotropní látka, tato mapa do píči. Tračka, fakt. Potneš a jdeš do garáže, vole. Máš nic, vole. Pání sračko mapa, ty vole, tohle. Jo, souhlas. Já ho nespotnu toho petna. Jaký je tady prostor ke hraní na této mapě? Žádné. Artina po mně, kamaráde! Jako vážně ta Artina. Mě by zajímalo, kde stojí ten jejich mouse, že mě trefil. On stojí někde tam nahoře na kopci. Jo. Vedle toho veze tam. Boban, já jsem dead, jo? Já taky, vole. Tady jestli mě spotne, tak Artina... Můžeš mi říct, proč tady ty tady stojí, nebo tyhle si tady stojí, proč to nepušujou? Já nevím. Jede? Svítím. Pro já stanu, no.
A za chvilku přijít od toho GVčka a dá mi znova, uvidíš. On mě totiž píkuje na proxy s tou E50. Já tady kousek pověd, já už svítím. Jo, tak tam je ten pattern, že jo, v tom křoví. Jo, jo. Nic, super. No, budem stát. No, jasně, no. Já si přešu chat. Dnes jdeme desítky za mě, ano. A nejsem Děčín, ale v Liberci mám kus rodiny. A v Liberci byl teďka Daník, ve čtvrtek byli tam v zoo se školou. A když se tak to, tak já jsem snad v Liberci nikdy nebyl v zoo, ty. Effort, ty vole. No, tohle je čekačka, no. Hele, to pro Geto to podjíždí, jo. Wow. A tak on je fullový, že jo, jako. My potřebujeme, aby teďka jako byly týmový hápka. No. Oh, Boba nevím, že No, ale dobrovolně se jich nevzdal, já víš to. Není to jako, že dobrovolně vůči týmu, jako že hele kluci, tak já se trochu obětuju, ne, ne, ne. A proč to dostalo? Tak jasně, protože tam stojí, kdyby projel až dozadu. Jako je že by to kvůli tomu prohrajem, že je blbec, jako. Od Blitz jako asi hrát na no. Určitě ne v dohledné době. Mapa katastrofa, tady píše Honza taky. Název asi mapy už přesně napovídá, jakou taktiku tam hráte. Máš pravdu, Honzo, jo, jo, to je taky pravda. Byl jsi někdy v Krkonoších? Ano, myslím, že ne, já jsem jako moc necestoval. Liberská zoo je fajn, taky je pro děti super Ústecká. Aha. A můžeš mi jako Honzo doporučit na výlety, víš třeba, potom až to v létě nějaký výlety, v čem je ta Ústecká jako lepší? Ale je tady, no, dobrý den. Máš tajpa na proxy. Hm, super. Je super? No, frajer mi přišel dělat nějaký letáky do schránky, vole. Tak jako, ni, podívej se, jestli mi tam, to si děláš, podívej se, on si pak vyjede, Boba, ne! Já neudělám nic, oni jedou všichni, že jo, jedou prdele s touhle mapou, ale tak, protože oni tyhle ty snipely sem, ve chvíli, když tady ty to promrdali, tak tady se rozjedou, že jo. Jako, jasně. To easy business, ty vole. Oh. Jasně, mše, dej si tam golda, ty debile. Ty vole, jděte s touhle mapou fakt do píči, ty vole. Jakube, děkuju, děkuju. Ty vole, on tady stojí, vole, 10 minut na jednom místě, jak kunda, ty vole. Ale víš, co mě prostě fascinuje? Že oni dobrý mapy, jako je Bažina a takový věci, udělaj. A místo toho přidají tuhle sračku, která v 10. týru nemá co dělat. Prostě. Ve Dvoře Králové, jasně, tam je jako safari, že jo, Honzo? Jako safari je nádherný, tam jsme byli, tam jsem byl asi dvakrát nebo třikrát v životě, no. To je pěkný, to je pěkný, tam jako souhlas. No nic, no, tak dám něco jinýho, no. No, já když půjdu do garáže, tak půjdu se na poště. Do prdele, tak koho jsem se vlastně vzal, ty vole, parťáka, noče, já si jdu dát pivo, ty vole, tady vydrž. Zkusím to, no, uvidíme, ukáž. Garáž. Ty vole, drží. Ty vole, drží, dobrý, ty vole. Tak můžeš nahodit. Ale on se šel dát fakt to pivo. Oh, jo. Pračko mapa, ty skurvená, ty vole. Tohle někdo může vymyslet, takovou jebku, ty vole. Jak to říkal Peacemaker, 4853 lidí na tom pracovalo, 5800 firem kvůli tomu zkrachovalo a vyšlo z toho tohle. Pecka, no. Tak, ve Špindlu jsem nebyl, byl jsem někdy v Ostravě, ne, v Ostravě ne. V Olomouci jo, ale v Ostravě ne. Nebo v Ostravě jsme tak, byli? Podám já, vole, si dejte co chcete. Tak jo, počkej. Já, ať si dá to, co si myslím, že si dá, si z Moolighta, ty. Ty vole, přemýšlím, co si mám dát. Ty si budeš brát lighta, Andy? No vezmu si. Ty neber si hvězdu. Neber si hvězdu. Dělej, vyžer mu to. No, grill je dobrý. Vezmu grill, jáše. A jaký si mám vzít lighta, ty vole, a tohle. Placku mrňavou. Co znamená poporodní stream? To znamená, že
za pár hodin mladý bude jeden den. Už jsem chtěl říct rok, ty vole. Rok, ty vole. Kurva, toto letí. Ty vole, toto letí, ty vole. Zase mám pocit nějak pro vyslí koule. Takových TDček. TDček, ale ta naše horní trojice, to je na potlesk, ty vole. No, tak poslouchám. 1700 dohromady. Tak to mám větší venko, dobrý. Jo, dobrý. Wow, dobrý. Pusí to stojí za nic, hlavně tam není na nějaký delší čas, takže pokud jedete z Prahy za hodinu a půl, tak to je o ničem, jasně. No, jedu, no. Okay, my máme Pražská zóna je dobrá, jo, souhlas. Ale zase, když každý rok se tam taky nedá chodit do Pražský zóny. Nemají lajta? No, říkám, my máme lajta, oni ne? Tak jedeš podně? No, jedu podně, no. Nějaký snipe, no. No, snipe, jo. Že? Majku, zatlač mě, kurva. Prosím, já jsem tlačil včera až do hosty, vole. Vlastně dneska ještě, to je dneska vlastně. Jak se mám dát nástřel, ty vole, než tam dojedu, ty vole. Nej tam dojedeš, ty vole, furt fukáš, ty vole. A on je hrozně uplakánek, co, ty vole. Ty vole, já bych ho fitnul do tý síti, ty vole. Krak už mi dělo, vole, z tý hranatý krabice. Aby ses netrefil, vole, lamu. On by se musel první přejet na red light. Blbec. Počkej, Andy spoťákuje. Počkej, pojď mi. Jo, střevo. Ty vole, hnedka pásu. Nevidím, vole. Zkusím tady blíž, vydrž. Nestrkej do mě! Ty fakíno, vole. Čum na cestu, ty vole. Andy, čumím ti tam. Oh, grill. Ne, on je v prdeli. Oh, co na trefu, nebojí. Máš 6-8. Dotahuju, ale on je tam pod Cink. On je tam dobře, on má schovanou tu vanu. Že se mi to prase. To si děláš prdel, že už to vystří ten Gucci. Jejc, jedu do prdala. Oh, jo, ty vole. Tak to je škoda. Já se tam nemohl, tam stál prostě ten action, vole, že jo, to prostě, vole, asi není blbej, no. No zkusím, vole, s tím stédečkem zapnutýho biňoura, vole, ať něco spotne. To je na tom rohu jich je, ty vole, kurva. Oni ale asi nemají nic na ledovci, bych řekl, tak jako. Jo, Honzo, jo, dneska jsi výřečný. Dvůr králové super, jako určitě. A tam jsem, ve dvoře jsem byl asi tak 3 roky zpátky, tak možná letos. Vím, že to je taky jakože... Vím, že tam mají jenom 2684 fucking, že jo? No, je fucking, vole, je dost, vole. Jo, prostě on se tam sedne na věž a neměl no, jasně, nic, no. Ty vole. Tak taky tank úplně. Ale Newman by řekl, já jsem nemám problémy. Newman je čurák, vlastně, taky osmička, vole. Jo, ty ten kokot mě spotne na poslední chvíli. Ty vole, za 800, ty vole, jsem mu dal tomu grilášovi. Vážně. Takový Newman je taky jako takový docela lakerský člověk. docela jako hodně lakerský. Jo. A nejhorší, že ten lak mu drží, ty vole, a pak máš na to blbý no, keci, ty vole. No, vždycky. To je skill. No, přesně, ty vole. To je skill, vole, jo, pejs vaše s osmičkou mezi osmičkama a furt. Okot. Asi sem nechci píkovat. Jo, svítím. Takže tam stojí na biňoura. Tady přímo na té hraně stojí grill na biňoura, jo? Tady fušák. Ježiš. Ty vole, díky. Sorry. Drknul si do něj, Andy. Ne, on je trackrej, když si na něj píkuju. To je fakt vadina. Jí dobře, on. Já jsem se lekl toho. No to chápu, no. Já jsem se ho chtěl taky leknout. Na jaký hraně stojí ten kokot? Pojď s tím grillem, pojď. Věď. Počkej, mám tam přijet? Kam? No, možná jo. Můžu bude zajetý, protože ho spotoval ten baťák z toho... Hele? To se, dobrý, tak super. 500. Cože takovej rol? Já prdel, ne.
Jo. Aha. Vodka? Okay. Zero, totální. GCčko? No jasně. Report, vole, kámo, za totální zero, ty vole. A hned dotažený, jo, kámoš, okej. Okay. Vypnu jsem ho, na slepici! To si děláš, prdel! Hele, střevo na mostě, dotahuju, pojď. Pojď. Vale, pojď, popane, pojď. Do prdele, do pásu! Indie dojelo. Kámo, já jsem právě myslel, že tam bude to střevo, já jsem říkal, tak mám nabit, tak to říkám, říkám, tam by mohlo stát to střevo. Pojď, Gucci, dobrý den. Tak jo. Mhm. Dobrá, Lucky. Podle mě ho musí nadávat jako svině s tím Gucciem. Nesvítilo v prase, kde bude stát, ty vole. 6-8 je tam. My tady máme dva fréry, jeden je na ránu. Já právě jako čumím, no, jako. No, tady musíme pomoct, ty vole. Ty vole, se to netočí. Pardon. No ale počkej, jak se tady jako se sumírujem, vole, nějak? Počkej. Ty jedeš nebo jako stojíš? Potřebuju na ně vidět, že? Aby o mě věděli, když tak, vole. On ho trekne, ty vole! Jo, přesně. Já trefím tu mrtvolu. Ty vole, jak to uhlo doprava zas. Bože. No jo, no. Máš to zahnutýho. Mám, no. Tak děčínská, vy jste projeli snad všechny ty, všechny zoo v Praze, v republice, ne, klucí? To je čtyřka nějaký pík. Dobrý. Bobo, ty vole, dobře. Viděl jsem jenom pás, dobrý splash. No tak to nevadí, jo. To nevadí, 200 HP boot. Do prdele, to jsem neto. Teď vyjede ta E4, já nemám nabito ještě, kurva. Oh. Pojď, já potřebuji to prase. Pojď, já potřebuji to prase, jestli tam se... Jo. Přesně, to jsem potřeboval, jedu. Dáš ho? Tak co u ní? A to potřeboval jsem trochu dotáhnout, že jo? No, a to prase je vystřelený. No, no tak já jsem daleko teď. A mě moje za šutrem, že? Já tady ne... No je tam navěž ten kretén druhej. Necou nes... Ty ho vidíš, jo? No jasně. Tady neprojedu, kurva. Ta se krdek, ty vole! Jedu. No, střel to do tý S-tovky, to je nejlepší. Tady neprojedu. Bumane, on tam dělá sidescrap. No tenhle zrovna ne, ten tam jenom píkuje. Pojď tref, no, si ho, dobrý. Si ho zabijte, ty vole, já mám hovno, musím si dát ještě. Von Dinkelmeier. Jo, já jsem zkáním zase. Hovno. Já jsem čekal, že si mi dá ty pásy, protože jsem zastavil, říkám, hele, zkusím si to. No, dal je, no. Parátně jsem si zahrál. Určitě, pár dětka pak začnou... Je pěkná sračka, tohle dávám kolikrát na jednu ránu, ty vole. Ach jo. Kolik máš? 1700 jenom. No, to je nepříjemný, no. Ten... to jsem měl na té kampani na ránu, no. No. Hele, 4-6 to je docela slušný, no. Naše GVčko! Kolik má GVčko? 1100, ty vole, to je dobrý clicker, ty vole. Mal subku, kámo. Ale naše GVčko, kámo. Jo, jasný. No, tak on stál nahoře na kopci a střílel do toho místa, že jo, tam, kde oni stáli, tam. To je jediný místo, kam může střílet, že jo. Ano, já, jasně, ale stejně, chápeš to, ty vole. Tam na farmí, vole, 5 litrů. Tak počkej, cože? Tak počkej, co já si k vám vezmu něco, abych vám to... Kube, Andy, neber si to, kurva, do píči. Jdu si zaklikat. Jo, prdele, vem si to, až nebudu hrát s tím já, vole. Ty veble už, ale máš násobek, ty. No. Tak co si mám dát, tak já si mám z tebáka. Koupu třeba jednou mapu, Richard, bych si dal. Ahoj, milý si, ahoj. Kundr. To je super. No, ale nějaký jako nástřel?
Majku prajem malinkej aj manželce veľa, veľa zdravíčka a štěstíčka lásky a nech sa im... Lukáši, děkujeme moc, děkujem. Mám to 30 kiláků do dvora, táta tam před 5 lety pracoval, na chvíli jsem pak mohl krmit žirafy a lemury. Oh. Nemám e-kilo, nebo mám a nemám ho pojízdný. Ahoj Life, ahoj. Ahoj, tak kde někdo spotnul ten most, že jo? Nevím kdo, vole. Ta 13 potkan, co? Badger? No, můžem zkusit Badgera, můžem zkusit Badgera. Tady vole, tam nikdo nejde. Pam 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 param pam pam pam. Ty pam tam projel. No, tak to je příjemný tohle. A aspoň něco. K91 jde dopředu. Máte to někdo? Je to šitka? Prej, je to zračka. Jo. Prej jenom na snipe. To jsem tak slyšel, takže probuval. Na co máš s tím hity, ty vole, s tím petnem? Hrozně by mě zajímalo, co si máš hity. Fialovej, ne? Není fialový sympatné? Ani jeden není fialový. Nejvyšší. Tak modrý, mají... ne? Ne, ani modrý, mají nejvyšší, mají zelený. Tak to je ten pattern. Jo. Jako mě zajímalo, co ten pattern má právě. Ale to je tam, to je takových těch 1900, ne? Ani to nemá, vole. Jo, má 1897, no. No, takže to je takový těch 1900, vole. A jako ten klan je takový modřej trošku. Tam jich je, ty vole, kurva. Ale i jas má ještě. Ty vole, teď jsem si začal cúždět, ty vole. Ha, to mi za to stálo, kamaráde. To mi normálně za to stálo. K čemu ti byly hity? To mi za to stálo, za ty rány. Tam jich je. No, ty vole, tam když to udržej. To bude farmička. Už jedu. No, klikej, to víš, že jedu dopředu. Cítím to zvou. Ta jesed má mě spetla. Je on píkne. Hele, jedu tady s tím. S potkanem. Než ho, a tu je sedmu. Já těžko. Tady nemám takový dohled. Kam jdeš, pane potkane? Já ti pomůžu, ale potřebuji, kam pojedeš. Ale prasátko, pojď. A podstřelím, vole. Pět. Oh, to je risk jako prase, lidi. Tohle je mega risk jako prase. A ještě jí ten, ty vole. Píčo. Mihový kurz, jo. To píkenzí bude. Nechci přijít bohápka. Tak. Ale jistě. Jedu. Já tam nemůžu tak vyjet teďko. A jedu. Kam to letělo? Ty vole. Půl hodiny to dotahuju. Je tady ta 268. Mrtka. Jo, přes. Vypadám jak Cezar. Prase, a je zády. A je zády. A kam to letělo? Cože, jak prase je zády? Kdyby si koukal na momenty, no, nekoukám, ale bys to viděl. Nekoukám. Je pětka a je bokem. O, a prase. Bokem. On mě nespol. Já svítím. Dingo mě prase, kamaráde. Ale přijde mi, že ta 183 dává poslední nebo samý. Tak dej, dobrý. 1750 nedáš, vole, vůbec. Kde jsi, kámo?
A s tím prasetem asi nepíkne, tyjo. Hlavně naše E5 dostala nákup. A tady někde dole i je sedmička, doufám, že se tady najednou zjeví, ty vole. Pojď, vole. Jest, dobrý. Je ta IS-7, nechci dostat. On je pod dobrým úhlem, ty vole. To nebudu zkoušet ani. Ukazuje, že to nepenetruju. Tam ti aspoň takhle, ty vole, sedu na to. Mephistopheles, ty vole, to je z toho. Dám si hťáka, okej. Okay. Rozhodl jsem se právě teď. Na hulu. No, a standardka si. Ne, do prdele, dej mi po damage. Kde seš celou dobu s E4, kámo, že najednou vyjedeš. Ty to jsou mi věci, ty vole. Ty se tam vždycky zjeví. Tam dvě ty prasata. Tak. Surprised. No, defekt, e-killa. Ne, nějak jsem to odzbrojil, protože jsem potřeboval nějaký věci jinam. A e-killo mě už jako tak jako nelahodí. E-killo mě nelahodí. No? Mě už dávno ne. Ale Boban si ho na fotbale zahraje rád. Na fotbale mi nevadí. Tam jede 30, jako couvá dozadu 30. Potáčí to vyšší, ty vole. No. Potáčí to vyšší, jako když jsem... Steky prašil pěstí, což je o nějaký železo. Můžu být nějakou nalomenou kost? Honzo, můžeš? A proč steky mlátíš do železa? Já to nevykraje pojistka. Kurva, se mám hovno. Vane, kdybys chtěl rádi od zkušenějšího hráče, klidně řekni. Drž hubu, ty vole, laker, vole, tam otočí bokem, ty vole, kokot. Našeho požiči, ne? Hlavně, hlavně jak tam stálo to VZ to? Přímo do prostřed tanku. Jo, jo, desperado. Kurva. Tomáš je dobrou. Dám teď, vole. Dám si teď tohle, vole. Ten on 2.8, ten na hovu. Tak jo. Proč ten Boban má 1800? Už to je sračka. Já jsem se jenom zeptal, že jo? No tak jo, stává se, že jo? Pojď Andy, ukážeme mu to. Jo, ukažte, kde má kanec piču, ty. A kde má Bobana? Jo, hele, Pluto, když máš, to nechá, když máš dobrý tým, tak jo, no. Jo. A my to nevíme. To máte blbý. Jo, fucking Duli, dobrý. Jo, vysrat. Ty vole, zase výborná mapa. Zase dva rudý. A tady jsem si zastřílel. Majku, a jed si dát nástřel na ten kopec, a chcel mi jde pořádnou mošnu, ty vole. A máš tam zase toho pet na modrýho, ty vole. To je on? Jo, vyjuchaný. Jo, nahitovaný. Jo, to je nahitovaný. 1897. Ty, co to tam máš, Bobane, za kamo, ty vole, to vypadá jak nějaké z nějakého afrického kmene, ty vole. Ty vole, že jo? Oblíko. Pá, to co? Jak z afrického kmene. Začni tančit, bonga, bonga. Ice pod water, just aim, vole. Just aim. Dá si někdo nějaký džusíček? Nějaký, jo, dám si, muťa. Fili, just aim. Just aim. Jo. 34 vteřin, to je moc, to nesmínu nabít, vole. Jako za aimím ti tam, ale... Jako za aimím ti tam, ale... Ale jako just aim, jako... Kolik je hoven? Jedno. Mám tam teda... Hele, Majku, pojď. Jak se zastavil? On se zastavil. A já jsem po něm zkusil, tak to je dement s prominutím. Teď jsem mrtvej, ale. Protože jsem se spotnul. To jsem v prdeli, to jsem posral. GVčko za litr. Čau, vypni ho, tak. Nic, buba, ne, nic. Prdeli na ten kopec? Ne, kopec máme. Za 3, 2, 1. Já jdu tady nahoru, vole, teda, protože tady jinak nemám šanci si nastřílet, ty vole. Tyvo, tamhle je 2684. No, oni už to ty jo. Ty vole, ale u toho just aimu nebude nic, ty vole.
straně. Hele, 121, kouk se tam cíš dělá. Jdu pryč. Do prčic. S tím TVPčkem je fakt... Dva nemáš u demič? Jednu ránu do tý vaše osmičky. Ono zajet. Ty vole, koj nákup! Já si stopnu tamhle víc doleva. Svítím? Ty heaviny, zkusím ty heaviny. Ty vole, oni tady odsaď odebrali to křoví skurvený. Čau kucí. Ty vole, se mi fakt zastaví přímo do tý rány. Tady je. Oba dva se mi zastaví do rány. Ježiši kluci, ty vole. Mě se... Tam to lítá, kámo. Já ho hitnu normálně. Jsi sem netrefil, nabijím kůl. Znova mi tam projde, protože... Ty vole. Já zabil jsem, vole, vyuchanýho. Jako děláte si prdel, podívejte, co dělají ty dva typové. Vy jste fakt dementi, ty vole. Nejdu se podívat tady na ten kopec. Já mám ještě 10 vteřin. Ach jo. A pak jestli budeš klikat, kámo, tak tě poseru na holý záda. Bobo už farmí. Takový podstřel! Posuna! A on jenom otočil, kamaráde, já ho nedal, já mu dal kolik? Dnes jich 1500 a on jenom otočil a zmáčknul. No a on ti dal jasný report, který to byl ten čudák. Jak se jmenoval ten Drbubo? Ty vole. Drbubo. Drbubo, má to tam, ten čudák. Ty na mě ten type za 4 kila, no dobrý. Bysku viděla. Jako já ho aimím, abych mu dal jako pořádnou pecku, on jenom otočil a zmáčkne? A víš, co je největší prdel, že jsem 3x neprobil e-kilo do vedle děla. A víš, co je prdel, že jich type je na kopci. Mirko, měj se, ahoj. Díky, strejco. Ty, fakt ne, ty vole, sicho. Honzo, prozraď. No prdel, kvůli čemu jsi mlátil do železný tyče, řekni. Prý mě rozjebe TVPčko. Jako, co tohle zase bylo za hustou skvadru. Hele, o pár bitev, o hodně nadávek. A děkuju. Podplacený, zmanipulovaný. Podplacený. Boj, dej mu tu káčku. Dej mu, přítel se studeným čumákem, pojď mi. Jak vím o tobě, hele. Jo, jo. Kam? Ty vole, já nevím, kam to lítá, ty vole, to je hnus. Já nevím, ty vole, tak Andy, máš někoho, s kým bychom si mohli zahrát, ty vole, někdo do nastřílí? Já mám trojku, já mám trojku. Jako já snad vezmu i toho Frekuse do prdele, ty vole. Já nevím, ty vole, já začal vezmi s Frekusem asi, ty vole. To jsem jako neslyšel, vole, tamhle asi Fred potřebuje pomoc, ale já nabím ještě 10. No, ty jsi jako Frekus na fotbal vždycky. Máš nabito s tou 13. Zase nabijím, ty vole. Teď už máš nabito, ne? Nemám, zase nabijím. Teď. Tak vysypej to KR-ko, teda K-čko. Běž to K-no, nice. Jasně, vole, GV-čko, táhni do píči, ty. Ale má tam TV. Jo, TV. I on má poslední ránu asi. Kam je, vole, ten demen. E5-ka. E-kill. Jo, on tě netrefil! A na něj jsem pošel. Ach, dobrý, skoro 700. A mohlo to trošku podúhle, no, mohlo to projít, jo. A už to nenabijím, ale mám 3 náboje. No, nenabíjej. 2-7, no, jako. Dva, jasně. Je od snipe, jo, s tím čínským dělem, jo. Port. Máme 4. Je surprém, jako. Tak počkáme, Bubánkovi to spadlo. Pajte stejně poslední, no, držu bo. Tak schválně, vole, 3-7, vole, 3-8 skoro, tak kolik? Jsi dobrý? No, ty budeš na topu, já druhej a pak nevím, ty jo, jako. Já nevím, kolik má Majku, ale nic neříkal. Tak když jsem dostal na jedničku, tak co mám říkat? Tak když chtěl jezdit s Frekusem, tak proč ne? Okej, máš pravdu, takže vyloučit z taktický jednotky. Tak.
Frekusy, máš zapnutý? Frekusy, Frekusy, jsi tady? No, ahoj. Kde si... Tak zdravím lidi na streamu, užijte si Frekuste, tak já se... Kde si zahrá Frekusy? Jo, já jsem mám zahrál to. Já se ptám jenom, nemusíš. Já to nevím. No, já si myslím, pojď. Tak už synchronizuj. No, synchronizuj. A nepadá ti hra, ne? No, super, já si myslím, paráda, výborně, to jsme potřebovali. Ty vole, kež by ti spadnulo UPCčko, ty debila. Tak mám už je půlnoc, asi za chvilku stejně jako to vypínám, takže to, takže s Frekusem dáme poslední. To je pohoda. To je kokot, vole. Ale Bubare, můžeš tam dát odpočet. Jo, dám se odpočet. Mám 105. Akorát sportovní. Ej, dej tam, akorát sportovní. Blbec. Počkej, dám si toto, dám si. Máš jaká Škoda 105? Tak. Kámo, to jsem, to se 105 jsem jezdívával, ty vole. Tak, držím. Já se žigulem. To počítej. Tak někdo počítej, já držím. Neku, jsem on důmý. Tak, 3, 2, 1, teď. Boba, dáme do byka. Dáme do byka, no. Tady zase rozhodnou se spíču. Pazíš, ty vole, dělá, to si prdel. No dobrý, tak ještě. Nikže jsi to vyžrál, my dostáváme. No, já jsem si dal prase, takže v pohodě. No, frndy. Frndy. No, tak možná zlatá Paříž. To asi jo. Ty vole. Tak. Přiletí na každý straně, super. No to úplně jedno. Honzové, na co se si domlouváte, ty vole. Řekl Bobiku. Dej chat. Frekusy, jdeš s náma do bíka. Tak samozřejmě ne. Tak, Frekusy, kam mrskáme, pojď, Frekusy to zavel. Jo, no tak oni tě vzali kvůli tomu, že jo, vole. No, o, Boban hraje tu již piču. Já hraju piču, tak prý chtěl někoho lepšího, tak... Tak star, jo. Potřebovali zkušenější, jo. No jasně, no. Jasně. Boban potřebuje rady a typy, že jo? Rady a typy. Pak on říká, že s ním máš jít pak do cvičky a ukázat mu, jak se uhle prasí. Přesně. Ale Boban, musíš mi pak naučit dobík. Dobíka chceš naučit? Ne, dobít. Dobít. No, dobít taky. Jako je pravda, že Boban je mistr nabíječ, jako to je pravda. Nabíječ? No dobře, nabíječ, pojem nabíječ. Hele, už jste viděli na Paříži, že jedou všichni na zelenou? Jo, viděl jsem to na rankedech. Tak to je něco jiného, tyvo, ale tady? Jak Michael, no. To máš asi zkušenější. Otázka je, jestli pušou nebo kempy? Jsou u nich už, jsem na bázi už u nich. Já ho nedal. To docela soudnu, musím mít ten zero, jako. Řekl jsem to tam spotu, ať tě budu kryt. Jo, teď máš tam, je tam šerik před tebou někde, jo? Teď mě trefil. Který? Dva jsou tam ti šeríci. To dá až to spotne. Oh, jak mu odpadla kebule! No tak vidíš, že to funguje, že jo, když je ho přestupovat. No, no to koukám. Ty bylo super Conqueror, kámo. Nechci tam najíždět, když jsem super Conqueror. Určitě se mi tam nechce najíždět. Jo, ne, tady to pětáčko. Probíješ mi takhle nebo ne? Co mi vidíš, ty vole? No to Ekilo stojí, to je koko. Tak už si opapr, ne? Ne. Jenom to tam spotkuji. Já se zajedu, oni se pak budou vyjíždět, že jo? A mě ty šedy, Denis, tam to křoví, vidíš to křoví? Do stromu, tam se to dá dobře spotit. Dobře. Ale bacha na levou stranu, to spotnu z levou, vole. Pravo. Aha, mě to vidí to TVPčko u tebe, ty vole. Ne. Já nevím, já jsem dostal munition. Do prdele. Pr 10-3. Yeah.
Pěkný pěti kilčo, pěkný pěti kilčo. Mám nulu. Dobrý. Total zero. Zrekuši, jak ti to jde? Je fullovej? No, jde to líp. Dobrý, hele, je fullovej, takže zatím bobanovka, v pohodě. Ano, ano, ano. Zatím je to vyrovnaný. Tátku. Zrekuši, držte hápka. Jo. Tak hápka jsou základ, že jo? To je jasný, ne, kurva. To se spotkal. Kurva, už jsem to nestih. On fakt jede s tou Ečnickou, kámo. Ty vole, 3,5 minuty a konec. Ach jo. 3,5 konec, na. 3,5 minuty na Paříž. Hele, mám tady asi problém, jo. Velký, mega problém tady mám. Boban? Tím tě, no, když na tebe vyjedu, takže... Uhuhuhu. Já se znamenám, že to co? On je tam zázraje. Můžeš na někoho? Sheridan do mě. Ode mě, věď. Touhle pětku nevidím, no. Nevím, že mě berou ze Zora od Freskuse. Takže já jsem v prdeli. Už se podívat na stream, jak mi to jde. Pičo. Na mě berou od Freskuse. Teď jsem tě pouzbil. Asi jsem měl trfit, že teď ho měl tý pětky, vole. No to nejde, prostě no, jako, kde, můžeš mi říct, kde jsou naši? Mě berou všichni odsaď. Píči, tady na tom, na tady tomhle jsou, že? Mě snipí Sheridan hečkama, nebo co to měl ty vole? Ne, měl APCRka, dobrý. Jo, takhle. Nic ty vole, kde máme tu 57? Je takhle. Ta 57 stojí za tebou, fulová. Všichni kempy, ano. Wow. To se dá ta mapa, to je taky vole, no problém. Nevím, a tady už jsme to vymlátili ten střed, kdyby tady se mnou byl ještě jeden, dva stroje, tak je to je hotovo. Jo? To teď ti budou srát, že z boku, vole, Andy, že jo? Mně jo, no. Mám, píči, jo. Kdyby tady, vole, to bylo, vole, pět tanků, nevím, tam. Lukáši, dobrou, ahoj, ahoj. Andy. To za tebe je 7, jo. Jo, tam jsou dva, jo, máš pravdu, Honzo, děkuju. Já jsem věděl, že jsem dostal. Děkuju. Dobře. Já jsem se spotnul stejně. Ale to, že ještě... Zabijeta je čtverka, že jo? Ne, netrfilo. Ale asi... Dobrý. Je na hovno tohle. Kolik je? Pojď běj. Takže ta s Frekusem dobrý? Jo, zatím pohodl, já jsem jako naprosto spokojený. Je v první linii, ty vole, drží to, no, super, já si myslím, že v sajku. Ale tady je to jedna věc, já nejsem fullový. To neva- tak to nevadí, ale říkám, že jsi v první linii, že to drží, že pohoda. Jo, no. Já to taky držím, vole, většinou. Jo, tak v pohodě. Za zádu. Za já jsem naprosto spokojený. No víš, no, to je důležitý mi takovýho člověka v pohárečku. Jenom jo. No, on tu věž točí, pak jí zas netočí, ty vole, to je... A co, spotem mě? No, už je budou brát ze zhora, no, ten Sheridan. Jsi z toho Sheridan, jo? Ano, přesně to. Dej mu Frekusy, pojďme se, hele, klidneme si na Frekusy a uvidíme, co umí. No, tak to ne. Pojď, pojď, kde jsi Frekusy? Tak, hele, Frekus. Jede ti EVčko, jo? Kusím tě pomoct. A připrav si tam druhý Hčko, když tak na to EVčko, což je ty svítíš. Prosím. Jo, dobrý, tady si TVPčka už mě. Dobrý. Jo, oni to posrali i na tý... No, no jasně, hráli to všude, na všechno, a končím, tohle vypínám, to je hovno. Wow. Počka hra, vole. Čína, vole, v pátek. 601. Kendový debil, vole, už se tady začínají množit. Ale ta hra nefunguje. Škoda. A jo, hele. Dobrý, ale ty vole, já jsem zase taky netrefil nic. Tam trefil epiku, ty je to 7-13, jako ono. Tam taky hovno, vole. Je to 7-13. No tak podle lepší než Boban, ne? Hele jo, učí se, učí se. 100%. A je to user, vrskej? Microphone muted. To by neudělal chlap. Honza. By si neškrtnul. A pořadí další Honza. Další Honza posílá 200 korun. Mapa posílá... Proč má kalou? Ježíš, Mapo, děkuju. Kdo se jmenuje Vlašák. Mapo, děkuju moc. Vlašák. Děkuju, děkuju. Ale abych tady dočet, teda Honza posílá 200 a píše ahoj Majku, jsou to jen drobné, nejsou.
ale aspoň něco za tvou výbornou tvorbu a také pro rozrůstající se dobínku. Příště pošlu více. Ale děkuji vám moc, děkuji, jste super i mapu. Děkuji moc, děkuji. Bobane, 82,90. Mikrofon aktivuj. Ty vám už to zapnul, ty vole. Tak, jak to dopadlo? To velký špatný. Tak já mám dvojku, no. Jsem dvojku, mám trojku a jsem třetí na tom, jo. Mám dvojku, mám trojku, to je kokot. Jsem dvojku, mám trojku, ty vole. Teda mám dvojku a mám trojku. Andy, ty jdeš do toho? To asi to vy, pádu hrát do obyvatele. Cože? Ty mrzkáš do obyvatele? Tak si pojď zahrát s námi. Já jsem na to blbej, tak to někdy jindy dáme, ale... Vy jenom mrzkáte do obyvatele? To taky blbej a Frek musí ještě blbější, ne? Ne, na to, hele, na to nemám, já musím jít spát, protože ráno musím fungovat. Ale... Cože? Tak tohle to se domluvíme, to si dáme jednou takhle v noci nějakou... My to hrám každý večer, že jo? My si dáváme tak 3-4, vole. Ale já jsem fakt úplně blbej, vole. Vždycky hrám s Frekusem a jdeme jenom do Frekuse. Dostal jsem nějakýho papouška, ty vole, do píči. Jo, papouška. To je nápověda. Papouš? 92,90. Ale tak Frekusi, nahoď si tam něco, pojď dáme ještě spolu závěrečnou. Ještě jednou. Pojď, nahoď tam něco. No tak já jsem na stoučko. Aha. Tak asi tam. Tyhle patří mezi hlavní trojici žen seriálu Přátelé. Rachel, Emily, Phoebe, Monika. Je tam robota, ne vole? No tak tuhle mapu zrovna jsem jako nechtěl. Já si dělám ještě kvíz. Honzo, jo, já jsem unavenej. A potřebuji ráno zase fungovat. Potřebuju dojet do oby, složit postýlku, musím přinést kočár, musím ho umýt, musím to všechno připravit a odpoledne jdu za ženou do porodnice, mám tam sraz s gulášem s jeho přítelkyní a pak jdeme na velkou party, takže zítra s tím určitě nebude, jo? Možná nějaké vožralej v noci s gulášem, ale takže mám to dost toho a jsem fakt unavený, takže... Takže tak. Dobře, tak jo, máš pravdu, kuklosíku, ještě klikačku teda. Devítku nemám. No tak nic, Boba, nemáš čas? Ty ve Frekusi, jak to ženáš devítku, ty vole? No. Počkej, já to musím resetnout, Boba, jo. To musím vykopnout, jo, a založit novou hru, protože vole, to nemůžeš oddělat to ani. Tam nejde přidat no, bota? No. 89, 85. Tam 60? Nevidím. Vidíš. Track. Pěkně. Vytřeba M60 nebo ne? Aha, je sedmička z toho. Máme kamerá, Roberta, je. Máme Bobane. Já mám máme napsáno Katka. Ty vole. Každý něco jiný. Aha, ta M60 mě vidí, nechápu jak to, že mě vidí, ale vidí mě. Proč není Katka ve prostřed? Prosím. Vy máte nějakou Katku uprostřed. Aha. Počkej, takže počkej. Sandwich nebo si jde zaližovat? Asi sandwich. A tak jako zaližovat taky není špatný, že jo? Ty vole, jsem poslední, ty vole, piče. Tak, můžeš napsat Al Pacino tak pozdě, ty vole. Můžeš napsat Al Pacino tak pozdě, ještě k tomu Katce, ty vole. Ahoj Káťo, jsem Al Pacino. Al Pacinovi je, vole, poslední. Jo, to už bude, ty vole. Pacino je starý šulin, ty vole. Ty vole, já se to zase hrabu tady, ty vole. To je zatím záživný. No tak je to klasika. Já tuhle mapu nemám rád. No, to asi nikdo. Kolikrát se ptáte hmotnější než elektrony? Nevím, třikrát třeba, nevím, vole. Takže jako vy to spíš dáte jako hodně typovačku. Tak ono tam je na hodně skill. Otázek na typovačku, pej na skill. Jo, vy to hrajete na skill, dobře. Čau, hraju dobyvatele na skill, jaký máš venko? Boba ne teď modré, já jsem rudá kunda. Jo. Projedu tady nebo neprojedu? Asi neprojedu. Projedu, protáhnu se sem, přece jsem úzkej. Byl jsem trošku mimo, ale ty taky, vole. Já jsem měl 1000, vole. Furt 800, ty vole. No co? To jsou aspoň 1000, ale ne 3, ty vole. Protony jsou 3x hmotnější než elektrony, ty vole. Jak já mám vidět? Jako vážně, oni jsou tady zakempený vzadu, jo. Wow, TVPčko, i ta M60 už tam zajela. Yes. Nevíš, jo?
Nevím vůbec, mě to nezajímá, politiku vůbec nesleduju. Mapu dám Artinku. Klikačku jsem dneska měl, jako EVčku jsem dneska hrál už několikrát. Tak dám teda tu Artinku. A vždycky, když si přečtu ty sračky, co tam vole tešejí ty vole, tak bych jako do prdele ty vole. Že si zlevněj vole žrádlo ty vole. A co v Chomoutu, dobrý pořád? Dobrý, šťastný? Do v Chomoutu? Chomout? Tak je tam jsou s tím účkem, pojď. Kolik velkých panáků tak se vyjde do tupláku, já nevím ty vole. Jako celkem odvážlivě věc. Ale on má ty no. Že jo? A má. Jo, no, Boba nepije, no. No on pije Malibu s mlíkem. Jo, přesně. Fakt bez prdele. Jako chceš jít ty vole do nonstopu, kde máš všichni frajeři pivo nebo tvrdej, a on tam přijde, máte Malibu? Dáte mi to s mlíkem? Já jsem nechtěl s mlíkem, tam nabídl ten frajer, nebo tam byla frajerka? Ne, tam byl guláš, a nějak jste se jako bavil a ty říkáš, že si to doma i dáváš jako s mlíkem. Prý ne, protože dáte mu i mlíko, máte mlíko a frajerka, prosím. Jo, já to si pamatuju. Kunratická, velká kunratická, jo. Jako dostih, ty vole, běžecký přes půň. To není velká pardubická, to není pardubická. Nějaký Váňa? Ne, to byla kunratická, ne pardubická. Tak mám vědět, že to nějaký orientační běh do píču, jo. To spolní bych volal, co to bylo. No tak tu. Boba ne, v Berlíně, Míchovská rouda byla v Berlíně, Boba ne. Debil, vole. Skvěle, dáme si tam nějaký hečko teda. Krajně, ve kterém roce... Ten roce... Ty vole, to bylo 44 bych dal. Tak nějak bych dal. Jo, to bojí to myslí takhle? Jo, takhle, jo. V kterém roce před, aha. Dobrý, já jsem taky nedočet přesně. A složí století, vole, že jo? No, nic, no. Můžete mi vysvětlit, proč se takhle netrefuju? Tak někdy příště, ty vole, Katka nás vyndává, Boba, na ty. To si děláš, prdel. To vám volím naprosto jistě, to je dobrý. Bo. To vím taky, no. Viděli jste, co se teďka stalo. Ty vole, už nový. Vole. Ústupky. Ona furt se sere do mě. Ty vole. Renault, kurva. Renault Clio, no. Jo, to ví Katka, ty vole. Katka to ví, ty vole, no. Jaká písma se spává. Kamice Jelena? To nevím. Láň, ne? A Srna. Srna, ne? Ne, tři. Ty? Láň, jo. Ty vole, že já jsem nezapil, že Srna a Srnec, že jo. Já jsem to dal pozdě, mu bylo se na čas dřív, jo, to je buserant, ty vole. Nedej mu repu. Ty vole, už mě sere, ty vole. Ty vole, jsem tam nejako loser, ty vole. Co to je? Vlastně. Ale jo, tak to si všechno pojím, já se to požívám nejméně. Erko, vole. To je Kelvin, ne, vole. Ne, to Erko. Jo, Real, to jsem ani nečet. Talva, nevím, vole. Maněrský star. Kterém roce to bude tak 50, bych dal 55. Já možná. No, bral jsem 50. Cože? Cože? Ono, pičože, kolik mu bylo, ty vole? Nevím. No, mají dobrý starouš, ty vole. Konečně jsem se dostal po čtyřech tazích na útok, děkuju. No, poslední náboj jsem se nevím. Jaké přizvěstil stav se z Pejbla a Hrvínek, ty vole. Tak Katko, jestli tohle nebudeš vědět, tak se spíče, ty vole. Da. Ty vole, to není dobrá battle tohle. Pěkně. Oh, tady z té otázky by byl v prdele, dal bych 15. Nevím. Jo, století, do píči. To napíše 1750. A měl bys to dobře, století je dobře. Do píči. No takhle. Katka nás tady drtí, ty vole. Ať je Katka, ty vole. Tak já jdu trošku ponerfit, počkej. Já jdu ponerfit Katku. Ty vole. Jak jsi odborný raz pro řepný cukr. Glukóza, ne? Glukóza. Sacharóza. Sacharóza. Ty vole, Boba, daj bod tě porážat, ty vole. Kurva. To bylo i včera. No ty držu bu, ty jsi tam třeba měl tu perlu, ty vole, já teď si nespomnu, co to bylo. Ty kráva se tady řezal, vole, černou asi vypřeji. Jo, černou díru, ty krávo. Něco s černou dírou ve vesmíru, ty vole. Krávo, to... Ty, ty jsi mi ho vyžral, ty vole. Tu jsem se pětáčku. Přizpůsob. Já mám hodnou, já mám jeden hit. Počkej. Já jsem nic neměl. Co tam měl, ty vole? Tak jo, tak do píči, taky jsem byl z toho tak mrtvej, ty vole. To tam byla? Tam byla jakoby... On jde do mě! Jak to bylo bubované? Teda ze mě? Ne...
Jak to mám vědět? Ne, už je dobrého. Afganistánem. Kyrgyzstán. Ne, to byla blbáma. Bitva. OK, Fredku, si dík. Já si tam dám teda jednu tu klikačku, dám si teda samostatnou. Co tam napsal ten kokot? Frekus já nevím. Co byste, Frekus něčím zaperlil? Jo. Vůbec nevím, ty jo. Jak se jmenuje malý skateboard, na kterém si jezdí prsty. Nevím, fingerboard asi na hodnický. Taky bych to dal, no. On to zítra, zítra mám domluveno, víš? Zítra mám domluvený věci. Honza, 324 gratuluju, přijdu skoro rodiny. Honza, děkuju moc, děkuju. To je píseň skupiny Mandra, že šrouby a matice. A šrouby a hlavice. Zatím jsem neoslavoval, zatím jsem neoslavoval. Šrouby a jepice. Tyhle, co to ten kokot napsal, tyhle? Jako jsi zase napsal? Nějakou sračku napsal. Kam jsi tam co napsal? My se ti včera řezali, co jsi tam napsal za píčovinu, tyhle? Ale já nevím kam, ale... No, Dobíkovi. Dobíkovi? A ty jsi tam něco napsal, ty odpověď, taková píčovina, ty vole. Jo, jo. Napsal nebo zodpověděl? Zodpověděl. Kolik, jaký vrchol 2,5? 2773. Já dám 700. Já vím, že to je přes 2,5 určitě. Jo, já už ani nevím. Just. Kubo čepice, jako ho má taťka Šmoula. Ten je červený. Ne, jo, červený. Jo, červený. Ten je jiný s červenou čepicí. Říkej mi, že vyndáš tu píču, ty jo. Já jsem a poslední. Na Pavla Mikla, to jsi Zulany. Baroko? Baroko, no. Baroko, da. Hovno! Kotice, už. A píču. Já vole. No, dobrý, vyhrál jsem. Tak jo, dám, určitě, panák bude, ale teď tady panák nemám, mám tady jenom to desperádo. No už jako čeká na kód. Ano. Ale ježíš, panáček bude ještě, panáček bude. Pojď, Majku, dáme jednu. Ne, já nebudu, já jdu spát, se jdu vykoupat, jdu spát. To ne, trvá to tedy. Já vím. 41.24. 31, ty čísla vodíš. Já budu dřív, vole. To budeš, protože mě to odjelo, vole. Yes. Ale co to ten dement napsal, ty vole? Já už nevím. Nevím, ale včera černá díra byla výborná. A to byl takovej postih, ty vole. Kamo, to je jak ze zvláštní školy, ty vole. Ty hele. Já vybírám první, jo? No, tak co si tak růžek vezmem. Vezmem růžek. No, to jak se kreje, ne? Kuban, vezmi druhej růžek. Jo, beru druhej růžek. Freku sandwichi. Ty vole, jenom 186. Kamaráde. Jdem ho najebat. Jenom 186. Tak to má Andy trochu daleko. Pohodě, já si to vybudu. Tak Bobano, jdeme do Andyho. Jo, vy se takhle jako domlouváte ještě, jo? Jo, včera mě vyjebali smrti. No, to teda. Čím je lepší, no, než zaměřovat, začít mám zvodat. Já nevím, tak jako vidíš mu takhle, jako, že jsou fakt na aimíš, no, já nevím. To je manga, ne? To víš, jo, ty debile. Určitě. Ale jak víš, že zrovna zacouvá, ty vole. Mangan je mnana, nebo jaký mangan? Myslím, jestli jsi měl celé jako v pohodě s tím letím. Na některých, já nevím, takhle máš, když takhle přímo na ně jako nevidíš, ale takhle třeba, že ho přesně vidíš. Co myslím, že je docela dobrý. Myslím, jestli se tahle ta rána povede, tak jako je to easy. Kde se narodil, vole? Vím tady třeba, vole, u vás ve Zlíně, vole. Tak jsem dal. Ve Vizovicích, ty vole. A to... Já to vůbec nevím, ty vole. To se divím. Ty vole, to je čudák, to můžu být nahoze někde jinde, ty vole. Nebo se narodit někde jinde. Dobrý, povedl jsi mi oba. Nebo se narodit. Vanzo, čau. Děkuju, že jsi byl. Tady na vlece spojím americké druhy. Náhoda. Tak to nevím. Tohle ne. Asi tohle. A co jinýho, vole? To je to nejvíce rozumný asi. Jako. Pojď mi 10. Tá, ty máš hvězdičky a tohle to máš ty. No hvězdičky je 50 těch států na čanský. No, ano, Frekus, jo, ano, jsi chytrý, ano. Podu. Dej mu. Dej mu, kurva. A stejně si nahlásím na support. Aha. Kde se narodil Chodůr? Martin Chodůr. Cože, to mi něco říká, to mi něco říká Chodůr. To byl, ne, to byl Pražák. Jo, asi jo, Chodůr možná bude Pražák. Pak Ostravák, jo. Ostravák, kurva, Chodůr, taky tě byl. Háby, spíča. To je 9 větka.
Tak to nevyšlo. Nevyšlo. A tamhle je frér, ty vole. Tak já se vezmu tady. Yes! Ne, Berniček je můj stran. Ne. Já psal no, do tu mě razí občasky, jo. Ty pičo. Asi budu muset zhrát. Ne. Co je rr? Já nevím, ale... Měsíc, den, rok. Nebo já to dal v obráceně asi. Ach jo. No jasně, den, měsíc, rok, no jasně. No, na to dal obráceně, koko. Zase jsme dali na bobana, ty vole. Ty vole, jste se ptali, nechceš hrát, ty vole. Jste se ptali na písmena, ty vole. To znamená, ty vole. A ne, vole, co tam máš dělat za pořadí, vole. Samozřejmě za pořadí. Honza, děkuju si, byl, děkuju. To mám vědět, poslední. Ty vole. Tak dám exitní, vole, takže je poslední, vole. Cože? Dal jsem zase na bobana, stalo. Dobře, blbý, ty vole. Malenční elektronová vrstva, ne, ty vole. A vyhul mi, ty vole. Chodím do stojí. Tak se táč, mahal, vindická, že zase zase dostáváme takový rekty, ty vole, dneska. Dva litry, vole, svítím. Dva sedm až, tak jo. 1887. Mám pocit, vole. Mám pocit, že to ještě nebyl postavený, tak kusy, ty vole. To je kochot. To vole, bako, počuji. Vole, posich, v té noci byl na začátku 12 rozměvaných mužů. Ty vole, ne. Tam. Pojďme. Tohle, nevím. Prostě není možný. Počíste čtyři. To už byl Voskovec dávno mrtvej, ty vole. Cože? Okej. To je fakt pračůrák, ty vole. Dobrý, já jsem na chvilku mutnul. Líčky, děkuji, že jste byli. Superový. Hele, nevím, kde bude další stream, možná v neděli, ale absolutně netuším, protože možná v neděli už si pojedu pro rodinku do porodnice, uvidíme, právě jestli pustí v neděli, anebo v pondělí. Takže vůbec nevím, jak to bude, já děkuji moc, že jste byli. Superový, děkuji za vaši podporu, děkuji za všechny gratulace. Samozřejmě, kdo má děti, tak ví prostě, jak se takový člověk cítí a ten, kdo je zatím nemá, tak jako poznáte. Fakt jako je to úžasný pocit. A jako ženský jsou frajerky. Fakt frajerky. OK, děkuju moc krát. Mějte se fanfárově. Zítra fakt nic nečekejte. Možná nějaký splašený stream na Instagramu. Možná s Vožralým Gulášem, takže kdo nemá Instagram, tak určitě odebírejte v popisku videa. Můžete mrknout na ty sluchátka, měly by být taky v popisku videa. No a budu se s váma těšit zase příště. Zatím čus, ahoj a čau.